Repy a abakacil. Toto nemá češtinu, že? Ne, ale je to strašně jednoduchý. Počkej, teď vytvářím zrovna server. Repy a abakas se to jmenuje, dáme to na hard, ať máme nějakou legraci. Kámo, vážně to dáváš na hard, já jsem to v životě nehrál. Neboj se, to je intuitivní, to pochopíš okamžitě, neboj. Však já to mám na tom zehraně. A heslo tam dám 1, 2, 3, jo? Bude. Takže vytvářím svět. Tak. A ti řeknu, až bude vytvořený, a ty potom dáš join a musíš najít Repy a Bakas, jo? By se ti tam měl objevit jakoby server. A heslo je 1, 2, 3. Tak. Já už tu jsem, brácho. Já jsem tam za půl minutky. Jo, dobré. Ty vole, nic se mi nedaří, ty vole. Žádný zbevo nic zatím. Už jsi tu? Vše se mi to načítá. Koda těsně. Tak co mi jebe, že se nemůžu trefit? Tam je ten nakazený žralok bude otravovat, čo? A ty jsi u mě? Nejsi? Ještě se loadujem. Ty musíš z toho vyjet? Jakoby do té hlavní nabídky? Však načítává mi svět. Jo, tak to. Abakas, jo, už jsi tu. Už mi to píše, ale nevidím tě furt, brácho. No lebo víš, že jo, jsem. Jo, už. Neskákej tam, pojď zpátky. Pojď na ten raft, takhle umřeš. Ten žralok ale... tě může zabít. Jak to tam dostanem? Musíš skočit, jako mezerníkem. Jo, a tím hákem chytej všechno, co půjde chytat. To znamená dřevo, plasty, všechno. Jo, zatím tohle musíme vyřešit. Tak. Up. Kam? Já jsem jaký krý. Musíš házet těsně před to, jakoby. Aha. Jo, počkej, já potřebuji vyrobit tohle. Nemám. Aha, nemáme. Kamu. Těsně před to musíš hodit. Ale já to taky netrefil teď. Takže plast. Mám. Ty kokso, to je, ale ještě až dostaneš. Až budeš mít něco nazbíranýho, tak mi dej vědět, bráško. Kámo, já to nevím chytit do ruky. Aha, žralo. A co s tím? Nech ho, teď ho nemůžeme trefit. Tak a já to udělám tak, aby jsme to měli tady takhle připravený. A chytej dál, musíme chytat, protože za chvíli nám dojde pití. Všechno chytej ty blíž. Takhle to dostaneš do ruky. A my kousek před to vždycky. A chytil jsem, čili jak. Dobré, to máš dřevo, výborný. Patnej proud, brácho, tady. Tak ale vážně. Mám to. No, myslím, že by som... Hej, kámo. To, nejde ti to? Vůbec. Chytej, neboj se, to vytrénuješ. A, mám tě. Fajn. Cokoliv máš, můžeš použít. A můžeme to zebrat z ruku, volako? Tak. Já ječko. Listy bych potřeboval, no ale... Kámo, ty proč taky krátký lano? Pozor, i ten hák ti dochází, jo? Já ti potom ukážu, jak to vyrobit. Kámo. Musíš mít plasty?
Okay. A sud, mám sud. Nemám. Dobré, to ti možná dá i jídlo, to je super. Já, mě už dalo jednu řetkvičku. Mám sud. Dobré, brácho. Další sud plává. To je daleko, ale... to nedám, ani ho. Kámo, tak mírím na to a nevím to zebrat. Já to kašlem. Tak já mám plast. Mem... ne, neskaký tam, brácho! Umřeš! Ale ten plast jsem stěl. Nech ho to ničit zatím, protože... takhle to dáme. Dobré. To potřebuji na oštěp. Zbraně. A jako... čo čil? Nemůžem vyrábat nič? Jedno dřevo potřebuji, brácho. A jak ti ho dám? Ne, dobrý, nech si ho. Kolik máš dřeva a kolik máš plastů? 8. 8 dřeva a 4 plasty, tuším. Dobré. Takže urobíš si kelímek. Zmáčkni tab. No. Tabulátor. Kam? Počkej. A najdi tam kelímek. Počkej, já se ti podívám. Tabulátor. Počkej, ne. Tab. Je to... sakra. Je to u jídla, je to první tak položka. Food water. Spravený. A tam máš kelímek. Empty cup. 4 plasty tě bude stát. Neočuvaš, že už to mám spravené. Jo, tak to dobré, hej. Výborně, tak chytej. Nezdržuj se a chytej. Kámo, minuli jsme ostrov. Nevadí, to ještě, kámo, tady je takový práce, že my to teprve rozjíždíme. Aha. Tak. Dobrý, nemám. Já nemám dřevo, ale mám plast, ale nemám zase dřevo. Jo. Tak. Skoro jsem ho mal. Tak, dobře. A víš, že se tu dají spravit a lapače? Aby jsme to nemuseli ťažit. Jo. Ano, potom. To půjde v budoucnu. To nebude tak lehký, protože tam budeš potřebovat hřebíky. A všechno. Všechno chytej, bráško. Jasně, ten sud. Dobré. Dalo ti to nějaké jedlo? Nebo něco? Nevím. Tak mám ho. A už musíme připravit na vodu. Tak. Kámo, tak jako, hodil jsem to preto a ne. Brácho, máš to. Ten kelímek? Máš ten kelímek? Jo. Vem si ten kelímek do ruky. Čekaj. A Ečkem naber vodu. A vodu odkal. No, jako z moře. A zničil to. No, Ečko, no. Máš? A dej to sem. Máš to? Jo. Ne, nesmíš to pít. to se musí převážit. Dobrý, bráko, hele. Počkej, já však. Já, dobré. Já nemám to, já to si převážit, protože je to sladý, chápeš? Já jsem si chlipal slané vody. Ale rychlo, musíš tam dát, protože já nemám plast a nemám ten kelímek a musíme vařit tu vodu. Jo, už se vaří, dobrý. Dobrý, tak si potom lokni jako první, jo? Já mám za to dost vody. Házej, tak. Kámo, to je napíku, že strašně dlouho to kolečko načítává. Víš, že to nemůžeš hodit. Jo, ono to někdy trvá, no. Ono to... Napiš se a dej dělat novou, já potřebuju taky. Vypl to, tady je. Ještě ne, koukej. Ne, vydrž. Musíš pít, musíš rychle dát, protože mi už dochází voda. Vem si kelímek, zmáčkni Ečko a vypij to. Ups. Jo, ty jsi to celý zboural. Ups. To je konec. To je konec. Máš to v inventáři, brácho, zmáčkni tabulátor. Takhle, to je, jo, dobrý. A vodu tam nemáš, viď? Tak musíš dát novou, no. Dej tam rychle vařit, protože já za chvíli umírám. Dej rychle vařit další. Do toho modrého. Jo, ono ti to nic jiného nenabídne. Tak,
a dej vařit a já si potom loknu, tak. A zatím chytej, co můžeš. No, mě tu bliká smyt. Teď neskákej do vody, jestli máš to, jestli jsi vyčerpaný. Právě že vodu potřebujem. Já potřebuju dva plasty, ale urgent. Počkej, já si to vezmu. Já mám plasty. Nemáš dva plasty? Nemůžem ti to dát? Jo, dobrý. Mám, beru. Tak, dochází nám i jídlo, takže budu muset co nejrychleji udělat prut. Počkej. Jak si naberem? Musí se uvařit nejdřív. A právě jsem umřel. Ne! Ne! On nám to sundal, ne! Brancho, musíš to dávat do prostřed toho voru. Jinak jsme v háji. Ale tak nevadí, hraješ to poprvé, učíš se to. Já nemám plasty, já nemůžu to, já nemám nic. A za chvíli budeme umírat. Nevadí. A mám listy vláky. Ale kde jsou nějaký plasty do prdele, potřebuji dva plasty. Co můžu dát hák? A já ti nemůžem dát. No můžeš, ale bojím se, že to vyhodí do moře. Počkej, a však jak ti to dám, však hovor. Jak ti to dám? Mám bramboru, což je taky dobrý. Zmačkej tab. Počkej, uvidíš inventář. Chyť ho, musíš ho chytit, brácho. Já ho nemůžu chytit. Kámo, to je super. Aha, mamo. Máme žrádlo. Jo, tak to je dobrý, dej si žrádlo. Ale my nemáme zase ten na tu vodu, ty vole. Jak ti dám, já nemám plasty, no. Jak ti to máš dám? Máš plasty? Ano. To bych rozjel znova, protože tady jsme to posrali tím, že se to dalo. Takže ten žrádlo to jsem ti plasty, sundal. Máš to pri nohe. Jo, děká. Tady. Tak, konečně mám hák. Moc vody mi to teda nedalo. Paráda, došla noc a my nemáme nic. Máš jídlo? Jak sa vyrába ta sranda na one? Musíš mať svoj tabulátor. A dáš food water, to první. A tam je simple purfyr. Áno, nemám plasty a plasty som ti vyhodil teraz. Plasty si mi hodil, bráchu. Áno, daj mi plasty, máš ich. Kolik potřebujem? No 4, já jsem teď udělal 4, to, 4 další plasty. Vor, takže... Ale kolik? 4 plasty potřebujem. Já ti rozumím, že potřebujem plasty, ale kolik jich potřebujem? Čokoľko. Já se podívám. Potřebujeme 4 plasty. Já mám 3, brácho, takže... Tak, žraloka jsme odpudili, ale nemáme tu vodu, no, to byla chyba, že nám to sežral, protože... Čakám na záchranu, čo mi to tu ukazuje? To už budeme pak umírat, jenom... To už... Hele, ty už umíráš, brácho! No? Kiri, abakas, vole, no, nemáme postel. nevadí. Ale já za chvíli taky umírám. Co se ti stalo? Hladný, smanný, víš jako. Ty vole, krav, rychle. Já to tady postavím. Až já jsem zežral repu, proč jsem umřel? To mi nedalo ani vodu, ani nic. Jo, máš repu a tak, jo, dobrý, musíš se najít, bráku. No už nemám, musím to zhodnout. Tak... No, tak umíráš hlady a já za chvíli taky. Jsme nestihli nic, neudělali jsme prut, nic. Nemáme grill, no nevadí. Ale tak naučí se, tady to bylo takový zkušební. No. Hele, já mám menší záchranu, zachránila mě řetkvička. Vařím tu vodu a já budu muset udělat postel pro tebe, seš tu furt, jo? Já tu zaválám, čo ma tam nevidíš? Chrupni si zatím, já zkusím nějakou hrát. Já potřebuji provazy, ale nemám je, ty jo, to je špatný. Lebo ty si musel dať hard, víš.
Jo, já jsem dal hard. Tak já to jako umím hrát, no, ale... Ty se musíš naučit, ale... Tak dobrý jako, podle mě. Třebu chytit no, smrtně no. Jídlo. Dá se. Mám nějaký jídlo, mám bramboru, vo. No tak to si teda pomůžu, vo. Nemám listy, nemám nic. Takže. Jo, nedělám vodu. Já jsem kaput. Takže simple grill a potřebuju pro vás. A nemám ho, vole. To je krásný. A tady mi utočí zase pan Hralůpěk. Dobrý, útok žraloka odražen. Hele, možná přežiju do ráda, kámo. Možná. Ty opakle, kdy já se tu válám. Jsi tu furt. Kdy já se tu válám. Já něco postel, jestli můžu urobit. Ty vole, 10 listů, ty vole, zemíky potřebuji, ne. Protože keď tě oživím, že ale hřebík vyrobím ze skrapu, ne? Dobrý, to by šlo. 10 těch listů potřebuju. A listy zrovna v nedohlednu. Voda problém není, tu mám hotovou, ale problém je jídlo. Takové, jakoby. Tam nás strašně zpomalilo to, že jsme přišli o ten ten, no. V tom vývoji, víš? Aha. No a já už umírám na jídlo, bráchu. A je ty? Už nemám. Ty vole, já potřebuju tu postel, abych tě oživil. Ne, samozřejmě zase jsem netrefil plastu. Já mám všechno, jenom nemám listy, vole, to co potřebuju na tu postel skupinu. Nevadí. To. 7, 4 plasty potřebuju, jasný. Ne, já ani nepřežiju do ráda, bráchu, nepřežiju. Prostě nepřežiju. Nevadí, pojde. Já už umírám. Tamhle zkusím, jestli mi to dá jídlo a to by mě... Možná zachránilo, pojď, prosím. No, ani hovno, vole, dalo mi to plánek. Pane Žuraluk. To nejde. Pane. 4. Za chvíli jsem mrtvý, Abakaze, a začneme novou. Nebo že to urychlí. Dobré, tak já počkej. Já to lívnu a dám exit a udáme novou. Takže aby si hrál taky. Mohl bych stejně asi nepřežil. Tak. A dám to teda normál, protože to neumíš, jo? Ano, normál, a ne hard. Jo, dobré, já jsem myslel, že to uhrajeme, ale jako... Dobrý, dáme teda normál, jo? Nevadí. Tak já vytvořím serverík a potom se na mě zase připojíš. Pojmenuju ho test, jo? One Repia Sea of Thieves. Čo jsme, keby hráme? Takže máme tam normál. Test. Jo, přátelé se mohou připojit. Heslo bude zase 1, 2, 3, jo? Takže vytvářím. Tak. A opravdu Abakazy, ze začátku strašně důležitý, co nejvíc toho nachytat, jo? Čak to mi jasný. Takže chytej plasty, chytej sudíku, chytej úplně všechno. A když budeš mít hodně materiálu, já jsem tam, takže můžeš, jako jestli chceš, tak se můžeš připojit.
Ale... Rebi, a keby si zahráme voľaké diané Sea of Thieves? Jo, je to svět test, jo? Ale očúváš, čo sa ťa pýtam? Ne, neviem, neslyšel jsem. Že keby zahráme voľakedy Sea of Thieves, tých pirátov. No to, že chceš zahrát, mě to strašně trhá ten Discord, já to nechápu. Sea of Thieves, pirátov. Spice Off nebo? Ježišmarja. Hele, napiš to ty vole, protože já slyším každý třetí slovo, já si nedělám jako prdel, jako opravdu. A, seš tu a chytej, už chytej. Já už mám 10 dřeva. Napísal jsem ti to, ne, na Discord, dobré? Počkej, ale chytej, musíš to. To chytám. To jdem offline, to nic. Abakas, OK, jo, ty jsi to psal na Discord. Já myslím, že to je na streamku, nevadí, dobré. To na Discord. Takže se na to mrknem, hop. O, koliko jsem toho chtěl. Chytaj všechno. Sea of Thieves, keby zahráme. A co to je? Tu hru ani neznám. Sea of Thieves. Poslal bych ti video, ale teraz chytám. Sea je moře, ale to je to další. Také o pirátoch, ale dobrá hra. Mně se strašně líbí ta hra. Jo. Tady to je taky s mořem, nebo ale tam se... Chytej všechno. Tam hra za všechno piráta. Chytej, kámo. Tam hra za piráta. Za piráta hráš, jo? Aha. Tak my jsme vždycky jaký revolucní, viď, jo? Proč ne? Tak já... Však dočkej, pošlem ti video, jo? Počkej, to je tutem. Sice tá nemám hra, listy, brácho. Tá hra stojí 20 eček na Steame. Jo, takhle, ono to je ještě to. Tak já mám teď krizi, protože já jsem jako na neschopence, takže mě chodí menší peníze, víš to, takže já teď nemůžu kupovat hry. Jsem se řízl do prstu v práci. Ale chytej, Abakas, chytej. Však chytám. Chytej ti tu sudy, brácho. Zebral si mi ten sud, to jsem s tebě já. No jasný, tak já jsem viděl, že tam jenom stojíš, viď? Tak. Chytil jsem plastik. Kerímek, zkusíme jako první teda. Kerímek, to je tady, hop. 4 plasty teď potřebuji. Kámo, ten byl jak daleko? Musíš ty blízko, no. Tam na to vyhazuješ si jenom ten hák, počkej, no. Počkej. A ono to pak bude taky lepší, až budeme mít větší ten, víš? Větší. Počkej, dobře si počkal. Kámo, dostávám to do ruky už. Proč jsi mi to znebral? Aha, sorry, to vždycky házej kousek před... No toho můžeme zabíjet, ale musíme na to nejdřív mít oštěpy a takové věci. Ne, tak. Potřebuju se z těch lístků. No vidíš to, na normál se to hra, oveľa lepší. No protože ten žralok neútočí tolik, víš, jakoby. Tak, máme to, chytej všechno, co máš. Podívej se dolů do inventáře na tu listu a kolik čeho máš? Máme vodu. Počkej. No ale nemůžeš to stavět takhle na kraj, brácho. Tam zaútočí žralok a jsme a bez vody. To jsi nepovedal. Musíš do středu. Je takto. No ono to je stejně jedno, protože tady je to všude. Tak dáme dělat, jo? První várku. Já potřebuji listy. A máš nějaký listy, Abakazy? Počkej, řeším teraz máš? Řeším voláčo, vydrž. Posílám ti to video, máš to na Discorde. Dobře, pozri si to. Jo. Mám dva listy, až by si s tím. Dobré, tak zatím sbírej dál, všecko sbírej. Jo. Musíme se tady trošku rozvinout. Takže jdeme na to, vem si vodu, jestli potřebuješ. Nepotřebujem zatím, lebo nemám ještě ani kelímek. Zase mi čorovné. No nebudeš to tady žrát žraloku. Říkám na rovinu, že ne. Plastiky.
Tak. A ostrov, my jdeme na ostrov. No nejdem, brachu, nejdem, neboj. Proč nejdeme na ostrov? Ono nás, dobře, máš všechno, tak. No, to můžeš jeden. Vyrobit, kámo. Vlastně nemám listy. Máš listy, kámo? Mám. Počkej, sutr mám, ale to nebude stačit na to, jo, mám jenom jeden. Nechoď tam, nechoď tam, to nás zabije, bráchu. A. Tady. Ono nás to posune dál za chvíli. Mám jednu, jeden list, jednu řetkvičku. Ten grill se vyrobí jak, ty je tady jídlo. Proč nejdeme na ten ostrov? No, protože potřebujeme, jakoby, potřebujeme si natěžit nejdřív. Ono nás to za chvíli stejně to a nesmí ti utíct tvor. A máš kameny, stone? Počkej, potřebuji jeden kámen. A kde by som jich bol zebral, nevíš? Zmačni tab a koukni se, jestli nemáš. Jeden. Nemám. Ze sudu většinou bývají. Nemám. Máš? Je. Nemáš, dobrý, nevadí. Tak já, hele, kdyby se vor pohnul, tak mi dej vědět, jo? Uh-huh. On je tady, ty vole, on je u mě, ten žralok skurvený, ty vole, já jsem se zrovna potopil, ty vole. A je na hovno. Já potřebuji ten jeden putr, abych mohl udělat to. A jako by jsme mohli zajít pryč od tohoto, ne? Hmm. No nemáme plachtu, že jo? Takže zatím... Já tady omrknu ten ostrov. Kdyby odplouval vor, tak mi řekni, jo? Aj, neboj se nič. To by sme sa najprv museli odpichnúť od tálta, ne? My sa neodpichnem. Tam je to jenom vo vietru. To je ako, že budeme čakať na veter, hej? Áno. Řekni mi, kdyby sme fakt odplúvali, je to dôležité. Dobre, neboj sa nič. Potrebujú dvě dřeva, ty jo. Tady mám jedno, dobrý. Mhm. Za chvíli jsem dead. Tak vyrobil jsem sekerku, brácho. Tak uvidíme. Já mám voláky šrod, alebo čo je to? Jo, to je dobrý. Sbírej co jde, jo. Furt se snaž sbírat. A kdyby odplouval vor, mluv. Nerad bych zůstal na ostrově, protože to potom umřeš, jakoby. Tobě nesmí ten vor odplout. A to dopláváš potom, keby odplával, ne? No, když tě nezabije žralok, tak jo, že jo, ale... Tak. Tak. Au! Abakazy! Čo je? Kam jsi skočil? No to vody, už mají kusok. Prečo jsi šel pod vodu? Vor odplouvá, brácho! Pojď rychlo hore! Za chvíli odplujem, tak. Ten šmejd má pohryzov. No to je jasné. Musíme se rychle dostať odsaď. Jinak jsme v háji. Tak potřebujeme co? Potřebujeme toto a... Potřebuju... Ty vole, já nemám ty listy ještě furt, no. Abakazy, něco ti hodím. Na jídlo. Tu máš dva melouny, jo? Když budeš potřebovat jídlo, vodu si můžeš vzít, jestli chceš. Semínka zatím nechám, dobré. Moc jedla mi to tak. Nedalo teda. No, musíš to tam mít, dva melouny bys měl mít teď. No však mám, ale jedla moc mi to nedalo. No ono ti to dá spíš vodu, no. No však to dva, no, ale žralo ne. Osem a potřebu. Tím ho nezabiješ, musíš mít to. Musíš mít kopii. To je šmejt. Tak dvě řetkve jsem dal. Ty vole, my se potřebujeme rychle akutně dostat to, ty vole, nikam na to.
To je v prdeli, teď nás zasekne ostrov, ty vole. Nož, to už. Nejhorší na tom je, že nemáme nic. Musíme se rychle posunout. Že by druhý reset? Ne, to snad ne, hele. No za chvíli to půjde, ono vždycky na tom ostrově pak chvíli jakoby zůstáváš. A... Tak. Vidíš někde žraloka? Ne, akorát já ho pozerám. Ne, nevidíme, ale potřebujeme odplout. Teď zase umřeme. Počkej, kam zmizel zase ten? Ne, ty vole. Ten šmejna ho zlikvidoval. No nemohl ho zlikvidovat, když byl tady. No však zlikvidoval ho. No tak to jsme zase v kundě, vole. Byla tam i voda, ty vole. To píci. Ah, počkej, já ti udělám kopí teda aspoň, vole, když nic. Abakazi, něco ti hodím. Aha. Tak. Dej si to, nastav si to a tím budeš zabíjet toho žraloka. Vždycky do něj, jak bude kousat do vodu, tak do něj bodni. Aha. Máš nějaký plasty, brácho, nebo něco? Plasty nemám, ale mám skrab. 6 listů nemáme, 6 plánků nemáme. Výborně. A já mám 2 plánky. Dobré. Tady listy. Já to kašlám toto. A už jde zas po mně hajzel, no a já už nemám vodu, kámo. To je v prdeli, ty vole. Tady je to zase v hajzlu, vole, protože to... Našel jsi tam plastik kamny? Počkej. Do píči, teď nás musí zajebat nějaký skurvený ostrov, ty vole. Kundy, vole. Kolikrát se neobjeví, vole, za celou dobu, ty vole, když ho potřebuješ, a teď, vole. No, nemám nic, já nemám, máš plasty nějaký? Čo? Mi hoď, jestli můžeš. Ale čo ti mám hodit? Plast. Tu krabičku žlutou takovou. Matky tap. O, už nemáme chceš? Vodu, vole, zase chci, no, tak, ujďme, tak to je. Ne, to jsou plánky. Takže tam to asi nemáš taky. Tak jsme za chvíli mrtví. Výborně. Protože nám dojde voda. Ta voda byla důležitá, o co jsme neměli přijít. Takže máme kokosový ořech. Tak jdeme. To píči, tak ať už nás to pustí, ty vole. Já se zkusím odpíchnout od země, vole, ale... No, to nepomůže to ani odrazit se. No to jsem právě myslel, víš, že by to pomohlo, ale... ty vole, máme takovou smůlu do píči, ty vole, fakt. Vidíš. Žralok skurvenej, vole, vypracanej. Tady už žádný dřevo není, nahoře. Hele, možná, brácho, se z toho dostaneme. Teď tady to vypadá na příliv, vole. To bylo. Jaj. Ty vole, tak honem. Teď promarníme. Jdu. Ty tam něco chytáš, máš tam něco vůbec? Ne, tak, naslepo, či náhodou se volá, či nechytí, víš jako. Dobré, já se zkusím podívat na druhou stranu, kdybychom se odrazili, tak pič, jo. Mm. Vždyť to tady toho je, ale mám tady pana Žralůvka. Ten šmejec si pojde kusnout za chvíli. No jasné. A? Ideme! Brácho! Ty ideme. Už pluješ! Ty voláš, že to skáče? Ja, to si ty. No hlavně, že si bych řekl, že podplouváš, vole! Ach jo, ty vole. A ja, že jsi zmizel, a ty jsi tu. A já říkám, odrazíš se mor a musíš křičet. Já jsem kupa povídal okolí. Bolej ho, tě poštěpem! Ježiši, jo dobrý, zachránil jsi to, brácho, zachránil. Aha, ver. Potřebujeme plasty, jo, kámo, potřebujeme plasty.
Ale my to zase neuhrajeme, protože tohle nejde. Kámo, blbý směr jde. Jdeme dobře, neboj. Co mi to tu vyskočilo? Mám jednu tu, mám jednu zetkvičku, jestli potřebuješ na jídlo, kámo. Nie, mám poč, ještě, tam máme, ti, tak máme vyhodím ještě melón. Ti. Máme ještě melón. Vlastně za tebou je box. Vlastně to a sněsto. Hovorím, že mám ještě melón. No, nevadí, budeš potřebovat, neboj se. Ono zase tady to nepůjde tak rychle. Tak, chytáme, co je možný i nemožný. Chytáme, nelelkujeme. Kámo, tak vážně, nechytím tě. Doufám, že nás to zase zamrazí u nějakého ostrova. No, ani jsem si neškrt. Kámo, sud! Jo, máš ho? Po tvojej straně jde, musíš ho chytit. Jo, neboj se, mám ho. Hop, co tam je? Jo, máme kamení a to plast, ale plast. A dobrou vlnu jsme chytili, pozri. Všetko jo, máme dobrý proud, bráko. To je ono. Všetko tam je, to šmejd. Dávaj bacha na toho šmejda. Jo, musíte dávat pozor. Ale chytaj. Já nie, chytaj, potřebujeme rukám, všetko nám to plává pony. Za chvíli nám dojde voda. Ne, mě došel ten, ty vole. Já musím zase vyrobit hák, kurva. Tak ještě jsem věřil, že to zachráníme, ale asi dojde bráchu. Byl mega ultra pohled. Kámo! Vážně! To se stalo, bráchu! Vidíš, že ještě žijem. O, nedal jsem to už daleko. Potřebujeme rychle plasty potřebujeme. To nedáme, brácho, nemáme vodu za chvíli. Kámo! Podívaj se! Máš tut! Kámo! Zachránil jsem nás, máme vodu. Dobré! Tak daj dělat rychlo, musíš pít, brat. Máme vodu! Jo, my žijem! Tak, vyrábám prut, brácho! Máme prut! On tu šmejca nám tu motá. Tak a raz potřebujeme co? Potřebujeme rozšířit. Takhle. Musíme rychle urobit grill, brácho. Grill? To jak chceš spravit? Já už zomerám na vodu. Tak si daj. Máme vodu. Jo, mám kelímek, dobré. Brácho, my se z toho dostaneme, tyhle. No, ještě jsme se nedostali, ještě někdy, jo. Velký sud, brácho! Velký sud! No, a dá mi to skrapej, aha, tam je voláka ona, ale nemáme onu. Jak se tomu nadává, plachtu? Grill! Potřebujeme grill teď! grill? Mám ho, brácho, já ho mám! My to přežijem! Ne, nepřežije, protože by došlo dřevo. Můžeš tam dát dřevo, abakazy? Kde? Tady do toho grillu dej ečkem, tam dej dřevo. No, dej tam co nejvíc. Však už vás nemůžu. Dobré, já jdu lovit a ty hlídej žraloka. Já chytím rybu a upeču rybu. Daj si vodu, abakazy, a dej tam novou děla. Já dečka, já mám ještě kelímek? Já mám ten melón. Jo, ty máš ještě melón, ty jsi profesionál. Ty pomalu umírám hlady, bo. už mám tak. Dělá se nám první ryba, brácho. A chytej všechno, co půjde. Kámo. Chytej. Potřebujeme dřevo, potřebujeme všechno. A teď tady musím plastik něco nalovit. Tak to se mi rozbije hak. Vem si tu rybu, co se tam peče, brácho, jo? Počkej, sud mi jde. Doufám, že ho chytím. Sud. Prosím. Já ho chytím. Neplav tam, brácho, umřeš! Mám ho! To vole. Rychlo, vem si rybu! A. Tak já ti dám dělat jinou. Tady máš rybu udělanou, budeš mít.
počkej. A chytaj všecko, co půjde. Ale já se s tím napít vody. Tak co mi je, teď jsem chytil rybu, takže... Dej tam dřevo, jestli můžeš, a dej dělat novou vodu, mráko. A hlavně nepij tu morskou, protože ta je slaná. Počkej. Tak, Ečko do kelímku, Ečko. Tak. No a dej tam dělat vodu, tak? Dobre. Už se ti dělá ryba, brácho. Voláký plán jsem chytil, antén, alebo také volačo. Dobré, tak to si nech, to je důležitý, jo? To je důležitý, to nesmíš vyhodit ten plánek, jinak jsme v háji. Ukáž. Dobré. Hej, brácho, my to rozjíždíme úplně na plný pocky. Žralok nám tady dělá stresy, vole, ten hajzl, vole. To se nedá voláko vypnout. No, vybijem ho, neboj, ale... Ale vypnout. Zatím jsme od toho... nemám dřevo, jak to, že nemám dřevo? Vem si rybu, brácho, najed se, vem si rybu a dej jí Ečkem. Repi, no, nestrepi ma však, já nevím, čo skôr. Neboj se, já se ti to snažím právě vysvětlovat, aby si věděl, ako to máš brát. A kde tu rybu? Ty jsi tam dal novou? Ne. Ne, já jsem dal novou, dobrý. A kde tu? Však ale já tu rybu nevidím, čo mám jako stlačit, alebo čo? Ty máš v inventáři, zmačkni tab a tam ji musíš vidět. Já ji nemám. Mě to nic neukazuje. No, zmačkni tab. A tam máš všechno, co máš. A nebo je dole na liště. Uvařená ryba tam musí být. Je toto. Jo, dobrý. Dřevo. No, už vidím. Tak to se už ty šmakuješ. Jestli můžeš přidej dřevo. Kamkoliv. Na grill. Počkej. Kamkoliv, já mám jedno. Ten sud. Tak, dvě základní věci máme. Kudy. Já to tady pak potřebuji rozšířit. Tak, tady dám plánek. Máš dva plasty, nebo já ti vyrobím, počkej, já ti vyrobím nové. Nemusíš, mám. Ne, já nemám dřevo, sakra. A počkej, jedno potřebuji. Já ten sud s těm. Já ti jdu vyrobit ten hák, jo? Ať máš. Kámo, já už na tvrďáka lovíme, tak to zvodí mě, už je to jedno. Bracho, máš tu tady, pojď. Kde jsi? Počkej, lovím. No, pojď zpátky zabijet tě, žralok. Ale bože, je toto. Jsem tu? Tady si vem, tady je hák, ty krabici. Bráško. Však mám hák, na čo si mi urobil? No, však si říkal, že nemáš, že no, tak ale jsem ti ho vyrobil, ne? Jo, dobré, tak v pohodě, tak máme hák navíc, jakoby. No, potřebujeme dřevo. Jestli máš dřevo, máš dřevo? Jop. Zas nemáme dřevo. Potřebuješ? Jo, ne, vím, že nemáme dřevo, právě jsem se ptal, jestli to, jestli máš. Tak, já jsem chytil nějaký sud, takže... A já. Au. No, dobrý, tak... Tohle ti bere energii, bráško. Však se vyspím, ne? Ale mám asi voláký kameň, alebo také volá. Vem si rybu, vem si rybu, je pro tebe. Prdel ma bolí. Já to zkusím takhle chytit. Tak, dobře, máme dva plasty. U, tady je krás. Voláčo jsem vyhodil. Koudek. Mám tut, bráku, mám tut. Vzal jsi rybku? Jap. Ale chci to je vodu. Tak. Kamo, ty si nedal robit onu. Vodu. Vodu? Vždyť je hotová. Ty si naber. Vem si Ečkem. Počkej. Tuto musím vylát. Tak. A na džombajca. Tu vypij a dej dělat novou, jo? A to vače nemáme. Cože? Kámo, já jsem se na... A ty si zase vychlastal tu špatnou, ne? No. Co? Ale do rytí. Tak rychlo daj dělat, robit novou, rychlo. No. A to musíš dávat pozor, jo? No, zase jsem se... Ale tak čerpe, to vody mám dost, teda. Tak já to tady trošku rozšířím, jestli to půjde. Bacha, šmejdi jde. Jo, zabij ho, a já nemám kopí. Sakra, dobrý. Dobře si ho odrazil, kámo, dobře. Pěkně. Pěkná práce, abakazi, pěkná. No. Makáme.
Ale se toho tam naučím, ne? Jo, to půjde, neboj se. Musíš chytat všechno, všechno, všecko. A nedal jsem to o kousek. Všechno chytaj. Když mám málo dřeva, povedz. Já ještě mám jedno, když tak u sebe, ale já teď musím chytit tu rybu, aby si měl jídlo za chvíli, víš? Tak chytej, tamhle běží sud, brácho, tak ho zkus chytit. Jde. Něco tam. Tak. Kámo, ale tam toho bolo, au. Víš, ten hák ti má, brácho, usnadnit prácu. Au, zase ma pohryzol ten švejt. No jasné. Počkej, ale já mám furt málo vody. Prej, no tak si můžeš zít. Tak, a dej dělat další, jo? Vždycky nesmíš zapomenout dát dělat, no, protože to je základ. No vidíš, že na normále to je lepší jak na hard. A ne, repi to doplav musí tam, nastavit vždycky na tam hard. Doplav. A? A. Hard. Takže nemáme nic, tady přidáme, aby by šla voda. Tady se ti dělá rybka, jo, brácho? Yep. A je tu taká vačá rybička běhá. Tuto s těm, tuto s těm. Tak, grill máme, dvě základní věci máme. Zežral jsem ho potom. Přede mnou jde mega sudu, brácho. Mega sudu. Kámo. To musíme nachytať. Já to hlavně nejistá. Tam neskákej, brácho. Prečo? Potřebujem tě hlivýho. Ale no tak. Hele, dva jsem ukořistil, dobře? Dostal si nějaké jedlo? Nie, samé jenom plastik, listy a takéto blbosti. Ale mám zemák voda, a mám vodu. Repu. Tak. Počuješ? A urobím ti prut, aby si mal, jo? Ale mám zemák a repu mám. Bratu, za tebou. Počkej. Máš tam prut na ryby. Otoč sa. Však dobré, ale já s tím oný. Tu máš prut na ryby. Díky. Jestli máš bramboru, tak ji potom opečeme. Mám. Ne, už jsem to nedal, kurďa. Dobře nám to jde, je to sice trošičku pomalejší. Nevadí. Ale snaha se cení. Zostaneme za toto. Jedlo, já si vezmu, tak dej vypec tu bramboru, abakazy, prosím tě, dej si ji dolů na liftu a dej ji na ten grill. Kámo, já si už nám to uteče. Dobře, už to jede, kamaráde. Já mám ještě dvě ryby chycený, takže pak je můžeme dát opít. Takže si bereš bramboru, to? No. Tak. A teď musíme rozšířovat. Zase. Vem si vodu, jestli potřebuješ. No to nepotřebuji. Rozšířit vor, aby se mohly další věci. Nepotřebujem, ale ona by se mi zešla žranica. Kámo, zase jsem se napil z té morské vody. Je špatně, no. To ti potom strašně... Hele, já mám hlad. No, tak si dám tu řetkvičku. Na to bude stačit. Pak dám rybu vypít. Tak. No žrala to teda nedalo. Ty má pravdu. No protože ti to ubralo v tom smyslu, že ono ti nejdřív ubralo to, že jsi vypil tu špatnou. No sorry, šli jsme pod stejným. Čáruj, a pozri, co tu máme všecko. Ale já jsem netrefil ten plán. Pozor, Hermes tu je, či to je to. Tak máš nějaký plasty, brácho? Počkej, kolko nás těž. Wow, to čo nám došlo? Tak vem si tu bramboru, ta je upečená, prosím tě, a já tam dám pít rybu. Nevadí.
Hele, tak já rozšířím, protože něco máme, takže... A už nemáme, dobře, nevadí. Tak. Tady nemám plasty, jo, abych to mohl rozšířit dál. Dobře. Jsi plasty? Počkej. Jo, máš něco? Tu máš. 10 plastov som ti tam hodil. Kde jsou? Dobře ty kamaráde. Ty jedeš. Kámo. Počkej, my jsme začali tady. Tady a teď nemáme dřevo. Tak, dobře. Tak to by se mohl spravit aj sériu na YouTube, ty kokso. Normálně o to začalo bavit. No jasné. Tady to je dobrá hra, to musíš tomu jenom přijít na chuť, no. Ale to Sea of Thieves si určitě zahráme, Rebi. Já nevím, já teď prostě nemůžu dát 20 euro, to chápeš, ne? No však já nehovorím, že teraz. Jo, možno do budoucna, jakoby jo, ale... Však já tež nemám zbytočný 20 euro na hru. Ale taky survivý voláky, víš, jako. Máme plánky, takže plánky, aby nám šlo co? Ryba je hotová, teď dám pít tobě, kámo. Samý plastik, ale nemáme. Buď rád, já ti vyrobím palici, ale ne, já potřebuji 8 a chybí mi, no nevadí, tak snad ráno, až na to bude vidět, tak ulovím jeden. A baka, kde plaveš? Já jsem se rozhodl. Troška oného nazbírat. Tak. Už se ti dělá ryba, brácho, jo? Už se ti dělá ryba. Večeře, máme večeře. No a já musím zase něco nachytat. Máš ještě hák? Jo. Ještě mám. O! Nevadí, tady potřebuju tohle. Netrefil jsem to, kurník. Špatně. Já ti potřebuji udělat tu palici, aby si mohl stavět taky. Tak nějaké... Máš tu rybu, Abakazy, dej si rybu, jo, prosím tě. Papáníčko, počkej, ale já už mám plný inventar, já to budu muset troška... To nevadí, tak si ji schovej na potom. Já tady mám jednu tu, jestli nemusíš to... Už se ti dělá i voda, vypejkám bramboru, jo? Tak tady potřebujeme... Plastu mám 12, dřevo nemám. Já si na to nikdy... Jo, tady mám. Nevím zvyknout, že musím dát oné žralo. Víš, já jsem ještě survivalky nehrám. Jasné, v pohodě. Tak. Jdeme na to. To je tady. A teď to rozšířím tady. A zase sbíráme. No pomaličku se nám rozšiřuje vor, kámo. A to jak rozšiřuješ, prosím tě? No já ti vyrobím, budu ti vyrábat tu palicu za chvíli. Potřebuju 4 plánky a... Jestli máš dřevo, tak 4 dřeva bych potřeboval. Já. Tu máš. Tak. Jo, děkuju. Tak, hodím ti tu palici. Tak, vydrž, tady je Abakazy. A vem si tu bramboru, co je na grilu, jo? Yep. Tak, vzal jsi tu palici? No. Musíš mi takovou paličku, jakoby. Ano, vidím ji. No, tak tu paličku, když vezmeš a máš 2 plasty, a 2 dřeva, tak můžeš rozšířit. Dochází mi prut. Tak. Nemám. Dobře ty. Dobře, já to mám napozeranou tuto hru. Ale nehrál jsem. To nevadí, pohoda. Pozor, máme tu... útočníka.
zlikvidován. Kámo, mě se to bylo jako zaseklo. Ono tahle hra se docela seká, no, to je strašná nevýhoda. No, až zabijeme žraloka, tak budeme mít maso, bráko. Hodně maso. Tak. Dobrý, já jdu vypejkat, jo? Já jdu vypejkat, aby jsme měli rybičku. Maso. Tak, voda tam je a já potřebuju jídlo. Tak já si dám tady řetky. Kámo, ten sud tam mě nechám. Zase plave? Můžeš plavit, ty jo. No a čo? Myslíš, že já tam nemám plávat ten sud? Au, nedovolí mi vyskočit. Záchrana studu se zvrtla v záchranu abakazu. Nemůžem vyskočit. Hele, dva sudy. Lubo. Dobrý, kruh jsme chytili. Plasty. Cože jsme chytili? Dobrý prut. Tak bracho, máš tam rybičku, tak si ji vem, já si udělám. Máš si rybu z grilu. Rybu z grilu, ale já mám co do žranici zatal. Nevadí, tak si to jídlo šetří, můžeš to nechat v inventáři, až nebudeš mít, chápeš? Počkej, ale tuto hlavu musím zežrat. Nemusíš to hned sníst, můžeš to mít v invu. No, teď jsme se docela rozrostli, teda jako jsme to tady docela rozjeli. Tak tady a tady dáme plánky, to výborně, nemám. A já si vezmu další rybu a já musím teda lovit, tak. To je jako, ne, a volačovače na výrobu vody tu je? Jak na výrobu vody, teď ti nerozumím. No, namísto týchto teglikov, či se tu dá volačovače spravit. No ono to potom půjde, ale to už musíme být trošku vyvinutější, tam budeš dělat, že bez ohně, jakoby vodu. Aj, budeš mít jako takovou plastovou nádrž filtrační a přesto to půjde. Aha. Ale to jsme ještě hodně daleko, protože momentálně my nemáme nic, ještě tohle je slabý všechno. My jsme oni pionýři morský. Tak, jestli chceš, vyzkoušej si ten rybolov, vem si ten prut, který jsem ti dal, a hoď ho jenom do vody. No počkej, ale kde jsem ho dal? Tady tu je. Můžeš chytat ryby, jestli chceš. Prut si musíš najít? Mám. Tak a hoď ho jenom do vody. A ono ti to jako zatáhne, když tam bude ryba. Tak musíš vždycky potom jenom levý tlačítko myši, aha, jakoby, že ji jako vytáhneš. Jo? Aha. Tyle, dobře abakas, tyle. Znáš ještě něco bude, tyle. Na smouky nepotřebu. Jo, dám rybu a čo slučím? Zatím si ji nech a chytej dál, protože tuhle si vem a dej ji vypít. Tady je jedna hotová, já jsem si ji vzal teda, tak tu rybu potom hoď na grill, jo? Musí se vypíkat. A to už je jako chytěná, alebo? No, ty tam dáš, ty máš chycenou já, rybu dobré, mám, a tu dobré, rybu niž, dobré, niž. Dáš na ten grill, jo? Rybaří si dochází, máme 10 plastů. Tak uděláme stůl a uděláme... Robí se na žranice repí. Jo, to je dobře. Pomaličku jednu po druhý vypejkej. Já teď jednu rybku mám, takže je to dobrý. No a já se budu chystat vyrobit stůl, takže teď si udělám novej hák. Tak, dobře. Tady to teda zakončíme, aby jsme to měli v celku. Tak, dobrý. A já se podívám, co potřebuje na výrobu stolu. Tak. Bacha, ten šmejca nám tu motá. A ten žralok se nedá vypnout, či to tu musí být? Nerozumím, neslyším teď. Ten žralok se nedá vypnout, alebo to tu musí být? Ne, to je součást té hry. Jaj? Tak. 14, takže potřebuji ještě dřevo. Já jsem nic nechytil. Chytil jsem plast. Pěkně. Tak.
Tak, máme ho, odstraněn. Mám rybu, tyjo, jako fajná. My žijeme, Abakazy, my žijeme! Po neúspěšných pokusoch, ale žijeme. Jo, tak bylo to sice hektik, ale už jsme trošku rozšířený, takže teďko udělám ten stůl. Tak. A doufám, že ho. Zabudneme uložit tento svět. Neboj se, neboj se. Tak. Jo, tohle máme, tady musíme dát, teda plánek. A nemáme dřevo, já nemám... Jestli máš, Abakazy, trošku dřeva, tak potřebuju přiložit. Mám. Tak, já jsem si tady něco dobře. Kam? Voda je hotová, tak si můžeš vzít, jestli chceš. Teraz jsem mal. A ne, potřebujem se nažrať. Počkaj, plastik. Většinou se to nedává cesta kvůr na seba, že to zbytečně to tu len zavádza. Tak. Potom ryb máme dost. Dobré, tak teď budeme zase těžit suroviny. Já tě naučím pracovat tady s tím stolem. A proč nebudu? Zavěr si tu rybu. Jo, protože mám to. Dobře, děkuju. Dej vypít hned. Tak. Tak. Bacha na žraloka. To čo jsi tu vykraftil? Tak, zatím nekraftím nic. Máš dřevo nebo něco? Jo. Kolko potřebuješ? Máš? Kolko potřebuješ? Ne, nechci ho u seba. Já tě chci naučit pracovat s tou knihou. Já si to zeber, já mám ještě 20 u seba. Tak, otevři tu knihu Ečkem. No. A napravo nahoře budeš mít takovej volný slot. Malinký čtvereček, volnej tam je. Nahoře, no, napravo. Tuto. Tak tam hoď dřevo jedno, klikni na dřevo pravým tlačítkem a přesun ho tam. Ne. Musíš být v té knize furt. Počkejte, čo jsem? Tak, Ečko, kniha. No. Tak, teď klikni na dřevo a přesun ho malinko to, do toho malého čtverečku. No. A objeví se ti hned vedle toho čtverečku Research. No. Tak na to klikni myší. No, a to mi vyskumává. Jo, to je takový výzkum. Můžeš dát plastík, jestli chceš, můžeš dát cokoliv. No, tak to dám všechno spravit, že dřeva máme dost. Ne. Zatím nic nevyráběj, teďko dřevo budeme potřebovat všechno, ještě se musíme rozšířit. No to tak to ty dá. Tak. Počkej, já se podívám, co nám tam chybí. Tak. Lečo jsem zebral. Jo, kámen jsem tam dal, tu jsem tam dal, dřevo si tam dal ty, jeden plastík tam dáme, research. A prečo nám to nehodí, jeden hej? Protože tam není dřevo. Je tam dřevo, teraz jsem ho tam dal. Jo, tak máš hotovou rybu, tak si ji vem, Abakazy. A voda je hotová, jestli potřebuješ. Já jsem to žral surovou rybu. Ne, pečenou. Surovou jsem si žral. Omylem jsem se. To ne. Omylem jsem se. Tak dřeva mám hafo, takže není problém. Ale mám tu jednu bramboru a já potřebuju vodu. Ajajaj, a tady se vaří teprve. Dobře, nevadí, počkám. Jedlo není problém, to si tady můžu dát. Mám malou rybku. Tak. Ještě nachytáme, počkaj, jde mi sud, a já rybažím, si chytám rybiči, čo robím, jde mi sud, doufám, že zeberem, dobře, můžem, faj. Máš ho, brácho? Jep. Já jsem byl teď trošku vysílený, protože jsem neměl vodu, víš? Ej. Máš hotovou rybu, jestli chceš, já jsem si teď vzal. Však on je... Takže to je 15. A co můžu teda? Jo, podívám se do knihy. Takže můžu chýpit, ty jsou mi jakoby k ničemu. Jdem nám opravit tuto sklo srandu. Potřebuju, to znamená, ale to nedám. Ještě jak to opravit? Je daleko od skla. Co opravíš? Toto. Tak, máš to, klikni pravým, když držíš tu palici, tak klikni pravým. No. A dej až úplně to dole.
Jak klikneš pravým, tak se ti objeví taková tabulka. Aha. A klikni až na to úplně dole. To je oprava. Já nevím, na to musím dojít. Nevadí, já jsem tady měl žraloka, tak. Vem si tu paličku do ruky. Počkej. Koukej. Jde nám sud. A mám jeden. Vem si paličku do ruky. Počkej. A jdi k jedný tý, který je rozbitá. Tak. A, máme sud, další, výborný. Pojď. No, takže, vem si paličku. No. Palici, zmáčkni pravý tlačítko a objeví se ti taková tabulka. No, musíš mít ale dřevo, jo? Mám. A na tu tabulku musíš kliknout, až levým tlačítkem klikneš až úplně na ten spodní. Jo? No. Klikneš levým a levým boucháš a opravuješ. Jo? Pojď si to zkusit, tady máme další opravy. Tak. Tak. A tady můžeš zkusit opravu, aby si věděl. Pojď. A mě se tam volá tabulka divná ukázala. Dám na tu vonu a hovno z toho. A bouchej, opravuj. Tak já to spravím, vždycky tak. Dobré. Já nevím, já na to musím dojít potom. Tak, teď musíš kliknout zase pravým a dát úplně to první, aby si mohl stavět. Tak tady, hop, zase jsme se trošku rozrostli. Bomba. Toto si necháme, tak a já se musím, hele, jsme u ostrova. Výborně, když tak, jestli budeš chtít lovit, jakoby jestli máš prut. Ale kámo, že mi to nejde, však jasně, že mi to nejde, že to mám zatekané. Tak. Jo, ale já se musím nažrat. Dobré, jedeme dobře. Ale tenhle ostrov ještě mineme. No já pak vyrobím kotvu a na dalším ostrově už zakotvíme. No, a půjdeme pod vodu. Poprvé se budeš potápět. Už jsem se potápal teraz. Hele, máme tady obrovský. Vypejkáš ryby, brácho? Teraz jdem na to. Jo, je tam jedna. Lebo Vlado si zebral rybu a nenaložil, víš, jako. Jo, tak to. Jo, ty stal to. Dobře. Tady ať máme to. Dobrý. Jde to bomba, brácho, jde to bomba. Zase. Za chvíli už se vyvinem. A máme rybíšku. Idem nachytat teraz trocha ryb, jo? Jo. Je, já potřebuju jídlo i vodu. Oh. Hlídej si vodu a jídlo, jo? Až budeš potřebovat. Igen. Já si vezmu tu rybku a můžeš dát klidně novou, jestli chceš. Kámo, kolko šrotu teraz jsem chytil. Tak já jsem tam dal vypít z bramboru, protože jsem dostal z bedínky, jo? Mm-hmm. Že máme. Tak. Pecka, jsi docela samostatný v té hře, kámo. Kámo, však se snažím. Docela ti to jde? Zatím to není také složité, až na to opravování, čo jsem nepochopil, ale čak nevadí. Ne, to opravování, to vychytáš. Není to fakt nic těžkýho, jenom se z toho asi trošičku lek. Takže se tomu pověnujem, až bude další oprava, uděláš si sám. Počkej, dal jsem lano na research. Jo, to je research. Kámo, to ma baví, já to jsem dal. Jako, já jsem není zastanca survival hier, ale tato hra ma baví. Jo, jo. No? Já tam můžu dát i scrap. Takže ty, co si to postavil? A ze scrapu já vyrobím hřebíky. A dáme tam jeden hřebík, aby jsme mohli. Tak. Takže tady dáme lín. Potřebuji Ingo, to nedám, ale... Jo, robím zatím výzkum, ale... Máme toho hodně maličko. Já jsem udělal hřebíky a dal jsem, aby jsme mohli jako do výzkumu, víš? A aby nám to ukázalo, co můžeme. Počúvaj, ale jinak všechno... už by se nám sem hodili aj ty sítě, aby to chytalo za nás, lebo však suroviny jde dost. To ne, na to máme strašně malinkatej vor, brácho. No na to, aby jsme... Ale pozri, kolko oni, aj keď je to také to malé, nám tu dost uteká. To by bylo dobré. Ještě ne, to je fakt malinký. Však prud máme tu. Tak.
Jervis. Musíme se ještě víc rozšířit a budeme potřebovat hodně listů, hodně toho. Vem si vodu, jestli potřebuješ, kámo. Nepotřebujem, dám si bacha na to. To čoro. Já potřebujem jídlo, tak... A žralok. Kde jsi šou? Já, on to pode mnou uhryz hajzl, takže... Kde jsi šou? Já to tam musím dát opravit. Já jsem mi to chvíhou. Tak. Jo, ty jsi to opravil, aha, dobře. Neopravil, spravil jsem druhé. Kámo, pozri, kolko sudo k nám jde. Dobré. Jen je ber, brácho. Jo, tohle není na ten, na ananas. Tak já udělám ještě, počkej. Proč jsem něco vyhodil? Popí jsem vyhodil, budu potřebovat nový. Takže tady si to zkrátím. Tady mám jedno jídlo, který potřebuju. Prosím tě, dej dělat rybu, jo? Jestli to, no, protože počkej, já nemám nic k jídlu už. Tak já udělám velký. Ten můžu taky. Tak a hned dám dělat ananasy. Nebo hned dám dělat melouny dva. Tak. Hezky, brácho. Jeden. Tak. Já musím tam skočit. Já tam musím skočit jednoducho. Tam musím skočit. Dobré. Já si teď vezmu vodu, jo? Au, zase ma hrydl. Už ti zase naložil, viď? Kámo, ale kolko toho dalo? Oplatilo za to za ten risk. Dělám náš první meloun, brácho. Super. Dečkej. Tady to, oni strašně lidi hrajou ten Rust, ale tady to je takový jako jednodušší, tady ta hra. Je to je taková jednodušší příprava. Ten Rust je strašně složitý pro mě na těžení, víš, a tak. Aha. Tady to musíme hlídat, tady se nám dělá meloun, aby jsme měli. A tady, až repu. Budeme mít brambory, až budeme mít brambory, tak je tady zasadíme. Já jsem nasadil onu repu. Počuješ? A ty jsi tam dal, nemáme zasazenou bramboru. Repu jsem tam dal. Ty jsi si tam dal? Repu. Jo, rybu. Nie, rybu, repu. Ta je hotová, tak ty... Tak si jo, řepu, tak si můžeš říct, jestli to, jestli potřebuješ to, tak ryba je hotová. Ty čo si hovorím repu, nie rybu. Jo. Neočuješ? Jo, slyším tě teraz, jo. O, zkusí to repy do dálky. O, mám ho, dobrý. Dal si to. No jo, jsem profík, veď. Okay. Vem si vodu, jestli potřebuješ. Ne, rozširujem. Abakas. Voda je hotová, jestli potřebuješ. Ale dobré, však já si dávám bacha na vodu. Pečem rybu. Tu já si vezmu vodu, když ty nechceš. Můžeme se volat. No, jídlo budu potřebovat za chvíli. Můžeme se volat mořský psí. Jo, mám dva mořský vlci, jo. Při tom první vlna, jo, a házeli bychom šavli, jo. Jsi byl někdy takhle u moře, Abakazy? Nie, vůbec. Ani ma to neťáky. Já taky ne, právě. A jsem taky nebyl ještě. Já jsem prostě typický suchozemec. Já když jedu na dovolenou, tak jedu tam, kde prostě moře není. Vidíš. Počkej, Volado mi na onom na Steam písal. Tak můžeš dát pít další, brácho. Sorry, teď jsem tady pustil dobrýho smouka. Bude slyšet, musíš vystříhnout to.
storage, máš zlou sem ti sud. To něj, abakas! A já už ho nemůžu zabít, protože mi to střelku. Úvodník, zabugovalo se mi to. Nevadí, nevadí, já si musím vyrobit rychlo oštěp, protože ale teď jsem zlomil oštěp od toho, od žraloka. Už ho mám. Pít? Dobré, dobré, dobré. A musím se nažrat. Máš všechno? Jo. Já potřebuji ještě udělat prut teda pro tebe. Pozor, žere nám to! To čo je, hej? Bodnout, ne, musíš ho bodnout tím, musíš ho bodnout kopem. To ničím jiným ho nezabiješ. A oni právě, a z nich jsou dobrý stehínka. Když zabiješ to opeřence, jakoby. Aha. Tak to, tak ono ti to dá dvě stehínka a peří. To je pod to peří se potom používá na šípy. Je, tak to... Jo, a já bych mohl vyrobit jednu postel aspoň. Kámo, protože tam máme onu další tu bojku, či čo je to? A potřebujeme hřebíky, máme, dobře, tak, to je tady. Tak já ji rovnou plentnu. Kámo, průser, musíme si to drbit. Jak to? Co ti je? Prut, máme prut, fajn, i nějaké tady ryby nemáme žrat. Nemáme prut, jo? Hovorím, jdem. Tak dej vypejkat, protože máš zásoby, ne, si říkal, tak dej pít. Čo mám zásoby? Já teď nemám dřevo, abych ho udělal. Nemám zásoby, že právě proto nějaký ryby ti hovorím. Tohle dáme. Aho, delfíny, a ty delfíny se můžu chytat. Ne. A nevím, jestli půjdu třeba do budoucna zabít. Jakoby, že třeba to, ale aha, nechytneš je. A je tam i velryba. A je velryba? Jo. No tak to chcem. Viděl jsem aj želvu, všetko, takže... Za chvíli urobím tu plachtu, ale musím nás trošku rozšířit, protože jsme se tady teď trošičku jakoby... zasekali. Tak. Dobré, a já potřebuju... na prut potřebuju dvě dřeva. Dva plánky. Nějaký velký vlny, tak. Brácho, potřebuji jídlo nějaký, jestli tam je. Máš tam pečenou rybu. Jo, ono se peče, teprve, aha, dobrý. Kámo, ale táto hra má vážně začala bavit. Já jsem ti to ale říkal, ty jsi říkal ze začátku, že to je kravinka. Ne, na tuto... Pozor, ruku. Ožíraj nám to, ožíraj nám melou. Chytám ryby. Tak, teď ještě jednou ho musíme bodnout, brácho. A máme stehínka, dvě. A. Tak to ulov, jo? Okay. Kámo, tak ty sudy sa mi vážne ľúba toto. Vážne dobré materiály je tam. Zastím ju čorou. Ja mám dva sudy už a teď sa pokúšim o třetí, jestli ho dám. Tento žralok ma tu sere. Kde je šmeď? Jo, ty jsi tam něco zasadil, tak potřebujeme vodu, musíš to zalejt. No, však ti hovorím, že repu jsem tam dal. Já mám prvou bramboru, takže dáme bramboru zasadit. A jak víš, že kdy ta ryba bude hotová? A potřebujeme vodu. Bez vody to nepůjde, jo? Vždycky, když tam dáš, tak musíš zalejt tu rostlinu, jakoby. Musíš převařit vodu a zalejt. Tak. Potřebuješ vodu, brácho? To ani ne, ale musím se nájsť. Kámo, ještě raz sem ten holub dojde.
Jdeme na to. No, nikam jsme se nějak moc neposunuli zatím, zatím rozšiřujeme. Hele, žralok, ale zase tady útočí hajzl jeden. No, Repi, pojď nahoru. Šlupal si dovolit. Jsem ho chtěl dorazit, víš, ale... Ne. Už mu chybí málo, budeme mít hodně masa z žraloka, ale... Aha. Vzal jsi tu vodu, bráško? Jo. No, asi jo. Dobrá, zebral, já jsem se nažral, takže chvílečku, vidíš? Zebral si tu rybu. Děkujem, děkujem, daj tam novou klidně, výborně. Tak. Já potřebujem vodu, protože musím zalít ty rostliny, až bude. Pozri smrad, jak tu číhá okolo nás. Teď jsme si oba dva dali, tak tady. A ještě zaliju tu bramboru. Počkej, až se dostaneme, až budeme mít pet, tak to teprve začne. To, tam už můžeš dělat dobrý věci pod tloma. Kámo, skoro ti nezbadám, sluď, víš kolko surovin by ti ušlo. Aha, pozri, dělá. Hele, velryba před náma, brácho. Vidíš jí? Kde? Koukej se mým směrem, tady plave velryba. Wow. To jste viděl, to musím skočit do vody. Kámo. A ten žralok normálně, jau, a ten žralok normálně co z ní preplaval, to jsi viděl taký glitch? Ne, ne, bude se soustředit na tebe, kámo. Normálně, dá ti pokoj, zmrtek. Originál ten žralok co z ní preplaval. Potřebujem další vodu, abych zalil bramboru. Tak. Počkej, ale já tu mám zbytečně veľa věcí v inventári a ani to nepotřebujem. Tak. Vem si rybu, bráško, vem si rybu. Žranici mám dost, potřebujem vypekať. Tak. No a já se podívám, jestli dokážu udělat plachtu. Teď. Co? Jeden list a jeden skrap mi chybí, aj. No, tak to je docela nemilý. Bereme melou. Kde skrap? Já mám máme skrap. Jedno... Já jsem se ho vzal. Tu má skrap. Máme jedno semínko. A musíme zalít zase. Repi, tu má skrap. Ano? Tu má skrap. Jo, dobré, já si ho vezmem hned. Tak. Máš hotovou rybu. Ty o tolik skrapů jsi měl, jo? Tolik jsi mi dal. Teď jo, hovorím, že tam má skrap. A potřebuju jeden list, ještě musím někde sehnat. No. A ten je tu. Pozri, holubica nad náma, žralok pod náma, jaký nádherný deň. No já to musím bouchnout tam, ty vole, protože tady už není místo, musím rozpíhlit. Mor. Kámo, streamujem už 3 hodiny a za to tu byli dvaja lidi. Máš tam vodu, brácho, vem si vodu teď. Teď jsme trošku zalejvali, takže... Mám vody dost. Počúvaš? Co? Že streamujem už 3 hodiny a za to tu bylo asi len traja lidi. To je dost blbý, no. Hm. Ale ono, ty streamy přes ten den jsou docela zrádný. Ono, lidi tady jsou až večer, víš, jako. Už, ale to se zmyslím. Máme plachtu, brácho. Konečně. Dostal, ale... Ne, já nechci spát. Já jsem chtěl ten hát. Kámo, ještě kolikrát se napije z té morské vody fajnovej. Tak. Ryba je hotová, bráško, jestli potřebuješ. No, ještě si bereme si a dáme tam. A já potřebuji ten prut udělat, ale akutně, protože koc, nemám... Já jsem... Bože, ty tlačítka, tak mám jíla, zase jsem zežral za cukru. Nevadí, bráško, všechno půjde. Tak já mám taky prut udělaný teď, ale potřebuji vodu, protože nemám. Úsek, a já potřebuji. Jo, tady se peče, dobrý, dělá se, vaří, takhle. Počkej, já schválně zkusím, jestli do toho dám ty řetkvičky ještě, by jsme měli. Oho, máme další 2 řetkvičky, jenom je zalejt, brášku. Ale já teď potřebuji vodu pro sebe.
No a tady pak potřebuji rozšířit, ale mám málo to, málo dřeva, jo. Zabíjej ho! Ale ne, on je mrtvej a tohle nedám, já se nedostanu zpátky nahoru na vor. A já jsem dostavačí ment. Brácho, pomoz mi a zkus mě chytnout Ečkem. Já se nedostanu, já už jsem vysílený. Ečko, mačkej u mě Ečko, rychlo. Jo, dobrý, jsem tam, dobrý. Potřebuji tu vodu, ale zachránil jsem, myslím, dva plátky žraloka. Fajn. Houby, jeden. Jeden máme. Tak to, kurva, zrovna jsme ho zabili, když jsem byl vysílený. Nevadí. Tak, vadí, protože bychom měli 4 plátky masa. Aha, ona. Jak se tomu nadává? Vojka, či čo je to? Vor, jinej. Vor. Jinej vor. Tak jo. Potřebujeme zalít ty řetkve. Ty máš vodu, bráchu? Máš jo, vodu? Mám dost za to. Dobré. Potřebujeme k nějakému ostrovu už, aby jsme se taky nějak dopravili. Wow. Co se stalo? Bylo jsem ho vylutit. A co to dalo? Dost dalo to toho. Něco? Dost. Dost nám to dalo, vole, jako moc surovin teraz máme. Je to dobré. Tak. Pěkně. Až se dostaneme k ostrovu, musíme mít zásobu jídla a musíme... A není voda? Sakra. Sahový. Já jsem chtěl zalejt. Tak prosím tě, kdyby náhodou, tak tady jsou dvě řetkvičky, tak je zalej, jo? Když na to nebudu myslet já. A já jsem dostal volaký recept tam byl. No to se bude hodit do budoucna, až budeme moc vařit. Ale já mám za chvíli plný inventár, už nebudem mať dávat. Uděláme bedny nějaký, nebo za chvíli, ale já teď potřebuji rozšířit, protože tady jsme strašně zranitelní. Takže jedem, no. Ty vo, tolik jo. Tak to rozšíříme okamžitě. Tak já jdem z této strany. Tady je to dobrý. A už nemám dřevo, aha. Tak tady dám takhle plánek. Vezmu si tady jednu vodu. A zalejeme řetkve. Tak. A dáme dělat další vodu. Tak. Kámo, čo mi je surový na surový. Ne, on mi ulít, ty vole. Kurva. Škoda. Nevadí. Takže jsme chtěli tu vodu, že jo, tady převařit. Tak. Potřebuju velký to. Jaká sranda. Tak ono si to potom stejně ty tvoji fanoušky jako prohlídnou, jako ze záznamu třeba, ne? Ale se ty pohodě. Jako nevadí mi to, víš, ale že to tak troška zamrzí, keď dáš onu pozvánku na voladě, že na TikTok, tak víš. No jasné. Ale tak říkám, ono musíš taky brát, i když dneska je státní svátek, takže na jednu stranu bych se tomu jako moc nedivil, že to. Lidi jsou pryč, jestli je hezky, jsou na chatách, viď? Kde možně, jakoby... To je pravda. Sakra. Tak, teď bychom potřebovali najít nějaký ten ostrov už, aby jsme se tam nerobil dostali. Nerobil si nic, že suroviny nám utěkají. Plachta je, ale to až uvidíme ostrov, tak ji natáhneme, protože takhle my musíme po proudu, aby se mohli sbírat suroviny, víš? A pokud nevidíš ostrov, tak nemá smysl... Kámo, vážně, 4 plastiky mi chýbají. No, a co potřebuješ? 4 plastiky, ještě jednu tento výrobník vody jsem chtěl spravit, nech máme 2. Tak pojď. Máš? Tady ti dám 15 plastů. Ďakujem. Víš, spravím 2. Jo, ono to bude lepšie, protože už tu máme nějakou zeleninu. Prosím tě, vem si ten melon. Už je hotový. Počkej.
Dál som ho vedľa neho. Jo. Meloun je hotový, kámo. Ne, tohle neber, to není hotový. A to prdeli. Tamhle meloun jenom. Ečkem ho vezmeš. Však ečkem. Dobre, neukazuj mi. Tohle řetkvička byla hotová, měl si pravdu. Řetkvička byla hotová a... Ty vole, potřebuju vodu i to, kámo. Jo, tady, dobře. Kámo, průser, já mám plný inventár, se mi tam nič nevejde. Tak urob z plastů krabicu. Tam je plastová krabica. Ten small storage. Myslím, že to je ono, počkej, já se podívám. Small storage, ano, to je ono. Plastová krabica. Vyrobil a jsem, do toho si odkládaj. Já nemám ani jídlo, jo, nemám rybu, tak já musím tohle. Že to mám však? V inventáři, anebo ti to vypadlo, protože máš plný inventář, tak se podívej pod sebe. No, čo figu uvidím, lebo jde to má. Lucernu bych mohl udělat, ale nevím, jestli to teď půjde úplně. Kouknem na to. Návnada, nie, to že... má ja som spravil ďalšie dva výrobníky, možno to zabugované. To nevadí. Jo, takhle jako dva výrobníky jako na to, na vodu. Na vodu no, zas. Tak to už, ne, to už ale nestav, to nestav, to nemá cenu. A čo s tým, dá sa to by nás to stálo veľako. Strašne dřeva a... A potrebujeme asi lovit, ja neviem, jestli máš nejaký ryby, ale... Mám dosť rýb, ale... Kurník sere, má to nedá sa to rozebrať. Nedá sa to rozebrať. Ale mám ho! Dáme na grill stehínko. Voda je urobená, tak jednu nechám, kdyby někdo z nás potřeboval. Čo s tím spravím? Co spravuješ? No však jsi výrobníkom vody. No nic, normálně to nech, jakoby to. To nemá cenu, já nevím, jak to zrušíš, jakoby taky, já jsem to nikdy nerušil. Ale máme kotvu, takže až uvidíme to, až uvidíme nějaký ostrov, zakotvíme a půjdeme pod vodu, jo? Tak s tím počítej. To znamená, musíš mít hák připravený. Však hák mám, no já rozmýšlám teraz, jak to rozebrat. To asi nerozebereš, kámo. To jde jenom uložit, myslím, ale... No tak to dám volat je pryč, nech mi to tu nezavadza. No tak tým budeš tady mít jedno stehinko, kámo. Budeš mít jedno stehinko, jo? No do prdeli, já musím jíst, já jsem je zabudol. A už je hotové, alebo ještě ne? Stehinko, teď jsem ho tam dal. Vodu dělám. Vidíš to, předtím jsme se zasekli na ostrově a teď když potřebujeme ostrov, tak prostě k němu nedoplujeme, ty no vidíš, a já potřebujem svůrně vodu. Však ale nekašli, že za chvíli budeš mít vodu, alebo napísat ty slavně, to bude lepší. Já jsem zalejval, no, takže sorry, já jsem myslel, že máš vodu. Ale hlavně, že nepotřebujeme. To. Vidíš, já jich tu vyhodím, budu třeba. No a hele, stehínko máš hotový, kámo, tak jestli potřebuješ jíst, tak... Já potřebujem vodu dej. A ne oné stehno. Tak. No kámo, spravíme 4. Jaj! Samozřejmě. Nevím, jestli jsem ho bodl, ty jo. Hneď sa skydáš do vody a hneď ťa kusne. Smrad. Tak, kde ti to? Kde ti to? Všecko máš? Jep. No, takže o vodu či lužnú zmať nebudeme.
Ale ještě by to stilo chális. Co si nám... Tady se nám dělají, takže uvidíme. Vodu jsem jim dal, vo, to. A protože vidíme opeřence, tak brzo bude asi ostrov, kámo, nějakej. Však už by bylo na čase. Ty vole, zase tam žvou, ty vole, to je hrozný. A voda došla. Neklam, je tam dost. Není tady ani jedna. Však a čo robíš tu vodu, co se mě koupíš? Já jsem ji ani nepoužil teď. Však jsem tam dal robit 4 vody. A proč to, jo tady už vidím. A proč si to postavil všetko? Tak no, nás to bude stát jenom dřevo. No lebo si nemáme. Hovoril, že není voda a já jsem vodu potřeboval a varila se. Tak jsem tam spravil další 2. Dobré, tak... Lebo nevíme vodu variť na galóny, teda musíme kelinko variť, víš ako? Ale ode to kámo, neboj, on to půjde. Pak to stejně zničíme. Protože až budeme mít pec a budeme dělat tu jenom filtrovanou tu vodu, tak to bude mnohem lepší. Tady to je, takže kolik mám plastů? 17 a 13 dřeva, takže dojedeme tady tu linii. Starou topánku jsem chytil. Je krásně rozšířený. Je to sice není žádný zázrak, ale už... Kámo, už by to stělo ty bedně, lebo má to fakt štve. Už jedem, takže dobře. No, přidučil mi hák právě. Pěkně. Já nevím, já si myslím, že tu lucernu... bychom někde mít měli, jakoby, ale... Tohle si teda vyzkoumám. Jo, už můžeme lucernu, já udám světlo, když to bude trošku možný. Ono bychom mohli spravit ty krýla na chytání. To je ještě malý, to je malý vor ještě. A to dokedy to bude velký malý vor, aby ti to pokrylo. A hlavně jsou to hrozný náklady, protože budeš potřebovat to. Potřebuje to dřevo, kurďa, nemám. Tak si doma. Něco nám hryže loď, prácho. No, já nemám one. Ty nemáš to štět? Kámo zase. Může... Tak já to tady zarovnám. Čo jsem zas? Tak. Kámo, může být, že... Já mám všechno plné, já nemůžem nic brát. Počkej. Ty vole, zase mi... Já nemůžem nic brát. Ty nemáš nic volné. Tak jsi urobil ty, ne? Počkej. Co tam máš? Ty urobil ty bedny, ne? Ano. Něco, jo, jednu bednu tady dáme, tak počkej, jednu bednu tady vidím, takže. Odlož si do bedínky, kámo. Odlož si, kámo, to nepotřebuješ. Kámo, to už jakože váča bedna nemůže být. No momentálně ne, no. Potom vyrobíme, ale teď momentálně věcí neuděláš. A máme ryby, máme jídlo, všechno. Počkej. To fakt vaču bednu nemáme. Počkej, já potřebujem tu lucernu. 8, dobré, máme jednu. Dva plánky, takže sem. Hele, vody je habakuk, kámo, takže... Tak daj si potřebuješ vodu. Bylo... Máme tu velký ostrov, brácho! Potřebujem. Brzo zakotvíme! Kámo, a jaký velký? Tam bude i nebezpečí, protože tam bude divočák a bude tam orel, co na nás bude házet chutry.
nebo ty frajer. Já jsem se zase napil té morské vody, ne? Kde mě šolak trafí. Takhle. Takže doplníme. Ryba tam jedna byla, zval jsem si, jo? Dobré. To dávám dřevo, lovík nebo něco? Robím vodu. Dobré. Jak robíš výzkumy teraz, alebo čo? Ne, počkej, my ho minem ten ostrov, ale. Tak čo mi to tu vyskakuje? Musíme k němu doplout. Připravíme kotvu. Ale ináč teraz, keď máme vácej týchto mašiniek, tak voda sa ti robí oveľa rýchlejší. No tak jasné, ne? Ale máš náklady na dřevo, všechno. Ale je to kašľať, ale máme vodu. Ale to môže všetko vyjombať. A máš. Počkej, kde mám ten oštěp? Tu. Ty kokso, já to už vážně toto. Zas jsem zežral. Tamhle je ten orel, ten na nás bude házet kameny, takže musíš hodně skákat vždycky. Holubice. A tamhle je svině zrovna. Máme kotvu. Máme kotvu. Není to ten ostrov, kde jste se Zetrixem zahučali? Počuvaš. Počkej, brácho. Máš kopí? Jo. Ale tak je polovičné, ale jo. Mám. Takže daj si vodu, daj si jedlo a jdeme na ostrov. No počkej, já si musím to najprv žrať. Vyrob si sekeru, jestli můžeš. Nemůžem. Okay. A vlastně počkej však, my máme... Máme druhýho, budeme mít jídlo, brácho. Pěkné. Já si můžem odtělat. Tak a pojď rychlo na ostrov, pojď rychlo. A pozor, ta svině na nás bude útočit. A už po mně jde, vole. Teď mě zabil žralok. Ještě ne. Pojď mi pomoct, brácho. Však ale jau, hryzo do mě. Umřeš? A on mi dává, brácho, nakládá mi, vole, pomoct. Ale však mi. Já to nevím k tebe dostat. No už jsem mrtvej, vole, to je v piči. Musíš mě vzít Ečkem a donuť mě na postel, na vol. Au. Ne. Vem mě, nebojuj s ní, vem mě a utíkej na vor zpátky. Tak, rychlo, ty vole, přišel jsem o energii, o všechno, o vodu, ty vole. Rychlo k voru. Musíš ma furt držet a k voru. Tak a polož mě na tu postel, tak? A já se oživím, dobře. Jaka? A jdeme. Jdeme zase na ně. Já dám tady vypít stehinko. Musíme je zabít, protože jinak se nedostaneme. Pojď rychlo, ale. A nedá se jich jen obejít? Nedá. A čo je? Ty pičo, zabil mě ten pták skurvenej. Musíš zase pro mě. To pičky, oni útočili oba. Kde jsi, ale? Musíš jít se mnou, já to neudělám sám. To svině musíme zabít. Au. Ve mně, nebojuj, ve mně, zase na vor. No, takže to můžem zabalit, ten ostrov, vole. Skončili jsme. Jsme píči. To je škoda, protože tady bychom i natěžili, jak bychom se jich zbavili. Čo je toto, surrender? Musíš vám vzít, brácho. Ten respawn.
A Čilčo? Kde jsi? Však musíš ma vzít. Já jsem mrtvý. No, tak jsme v piči. Jak to, že jsi mrtvý? Však já jsem išel pre teba a svíňama nabrala, ne? No, tak to jsme dohráli, vole, protože nás nemá kdo oživit teď. Počkej. Můžeme dát takhle akorát world save. Čo je toto? No, už ani to nejde, takže... Bomba, ani to nemáme uložený. A já žijem. No tak si žiješ, nebo jsi mrtvý? Já žijem, čil jsem se oživem. Tam bylo, že... Jo, já taky! Já tam... taky, brácho, fuj! Tam bylo, že respawn... No ale teď to je... A teď jsi mrtvý. Vymrdaný žralok nakazený. Hej, brácho! Kde jsi? Jo, ty jsi se zas oživil. A já nemám kopí nic, ty vole! Žijem. Já jsem chcípnul, ty vole, ne. A všecko ostalo typu jen dole. Všecko, co jsem mal... Živo, nemám nic, takže jsme v prdeli, vole. Všecko je v ťahu. Pozor, nález! Uskoč! Ani hovno. Já to zkusím po vodě tady. Neboj se, prosím tě, Ečkem stáhni plachtu. Dík tý plachtě a zmáčkni Ečko. Tak, já zkusím něco tady natěžit. Jedlo teda nemám, tak. Kdyby odplouval vor, tak mi dej vědět, jo? Tak tu máš kotvu, jak může jít spryč? No, on může zaútočit žralok, že jo? A můžem o tu kotvu přijít, jo? Takže to se musí hlídat. Pekne. Tak. Kámo, o všecko jsme došli. O všecko. Co to stalo? O všetky suroviny, čo som mal, sme došli. Není sú tu volanie na dne. A ešte aj žralok ide. Ty mŕtvý? Ty si mŕtvý? Je. Nepotápej sa, když nemáš životy, brácho. Nemá smysel. Nie som mŕtvý, ale... Brácho, našel jsem borůvku. Wow. Ty jsi se nedoplnil vodu? Asi ne, já jsem ve spěchu utíkal, takže asi ne, je to možný. Pěkně. Všetko žralo, čo jsem mal, všetko v ťahu. Ne, mě došla sekera, ty vole, to je peklo, kurva, ty vole, vyrobím ji, no, vyrobím, dobře. Dávej pozor, může tě zabít ten. Ale já jsem není na ostrově, já jsem stále na onom. Já teda tady robím dřevo, sbírám manga a takové věci, takže... Jsi na vodu, brácho? Ano. Co se stalo? Co se stalo? Nic. Jsi mrtvý? Je. Brácho, ty jsi zomrel? Nie, ti hovorím, a hera, oni máme tu žraloka. Máme takto možné klepnout takže... mě po hlavě. Takže se bavíš. No, bavím se velice. Nemáme nič. A najhorší je na tom to, že ani suroviny tu neplávají. Já už těžím v moři, trošku. No to je pěkné. Hlavně si hlídej, aby si měl jídlo, jo? No tak toho tu už moc není.
ostatní v inventári, niž není hlavné, že na kopu somarin. Mám nějaký písek, 3 písky, 3 kleje, ale to je málo zatím. A nic, jdem si já spravit kávu, než ty se motáš na ostrově, dobré? Jo jo, ale hlídej to, hlídej vor, jo? Jak můžem hlídat vor, keď si nerobit kávu? Dobré, tak snad nám to žraluk nepokouše. No, tak za chvíli, čau. Jinak když tak furt odplaveš, viď, ale ty budeš na voru, takže furt se můžeš vrátit k ostrovu, viď. Tak. No, tak dobré, ty vole, naštěstí jsem měl jenom 2 plasty, takže... Voda, potřebujeme, jo, tady mám a jedlo. Nemám jídlo žádný, ty vole, to je špatně. A navíc začala noc, což je nejvíc pitomí. Má málo, ty vole. Přesnáct dřeva. Ty písky, boba. Abakas? Pičo, on je tu, au. Není. 8, 9 jenom. Abakazy! Jo, nejsme bez vodu, tak je to dobrý. Jo, ale já nemám plasty, vole, aha. Ty vole, už nám tolik ožral vor, tu piči. Já se tam ale ještě potřebuju vrátit.
Jistě, jistě. No, potřebujeme světlo. A jdeme znova. Abakas, ty tu? Nám všechno vyzobali. Parfanči. No. O, on umře. No tak zpět, to háhne. Nechám mu tam rybu. Tak no, oni budou, takže musím hodně rychle. Ty svinio. Hehe, potvora. Abakas? Potřeba bych hlídkoval ten vor. Jsi tam? Jsi tu? Hezky hlídkuj vor, jo? Já zatím pořád těžím, kámo. Snažím se, ale... Potřebuju 12 písku a potřebuju 12 kleje. Minimálně. Pokud to nedám, nemůžeme odplout. Takže... To jsou obyčejný kameny a ty já nechci. To je písek, tak. Kámo, nemám nič, ani z suroviny, nič. Máš tam udělanou rybu, já jsem ti dal to, musíš... To nemáš, co ti chybí? No, žrallo. No rybu jsem ti dal dělat, musíš teda lovit a takový věci. To je vždycky, když se pak od toho odejde, tak... Kámo, ale to je vopus, co? Jako keď se respavněš to vážně, tu nemáš oné, suroviny ti zmiznu. Nemáš nic, no. Řekně na chybu. Takže já mám 10 a 10, potřebuji ještě od každého 5 a budeme mít 5, brácho. A pak už to bude odsejpat. Tady nic ne? Nic? Vodu tam máš, tu jsem dal dělat, takže tam by měly být všechny 4 kelímky. Vody je dost. Teď to dokážem. Ale víš, které suroviny nám zostaly? Ty, čo byly v bedně, ty nám zostaly všecky. Jo, tak to je dobré, ty ti zůstanou, protože jsou v bedně, ale bohužel jsme přišli o kopí, o oštěpy a takové věci, no. Tak toto. Jak jsme umřeli, tak jsme přišli o kopí, o pruty, o všechno. Já si nemím vyrobit ani hák na lovení. Nemáš vůbec nic? Nič. Absolutně nič. To je na prd, to je na figu. Takže teď nezastavíš ani žraloka vlastně. A teraz pozerám, že nemůžem si vy... A dobré, nič. Tak si vyber ze zásob, vyber si z té bedny, jestli jsi tam něco hodil. A to, a jakoby zkus si vybrat ty zásoby a udělat si něco z toho. Já jsem ti tam dal pít z tribu, no. Z toho nespravím nič, lebo jsem tam vyhodil také, čo nepotřebujem, víš. Kamene, aha. Železo a takéto. No dobré, no. A ještě ten šmej nám tu hází kameny. Jo, to on je na tohle profík, jo. A žralok nám okusuje one. No jasné, on to bude žrát, no. Tady je ta svině ryba, vole, na to musím dávat pozor, na tu mrtku. A čo je najhorší, suroviny jdu úplně opačným směrem, jak jsme my.
Takže to je pěkně na figu. Já nechci zemřít, nechci. Nechci se utopit. Uj. Musel jsem pěkně do hloubky, ale... Ale vyplatilo se, kámo. A už jde sem, alebo? Ještě chvíli, ještě chvíli. Ještě potřebuju nějaký ten píseček. Mám tu žraloka. Pěkně. Ne, mě zase fundala ta ryba a doufám, že mě nezabije ta svině. Takže, mám 14 písků, 10 klejů, takže ještě potřebuju. Potřebuji jeden písek a 5 klej a můžeme odplout. Jak vypadá vor? Ještě stále tu je. No já už ho vidím dokonce. Postavička tvoje ty. Škoda, že se tu nedá upravovat postavička. No, to nejde no, to nejde tady v té hře. Ze Trixko, on hraje nějaký PUBG zas. No a čera hrát. Au. Pachade, po mně žralok, brácho. Já po mně tu tahou lobica hádže, ne. Kůrník, jak má se růtisky. Máme všechno. Vzal jsi si rybu, jo. Takže já tady mám ještě jednu rybu, takže ji dám hned píct. Jak má se růty suroviny. Au! Kůrňa! Dobře, no dvíhaj kotvy a jdeme preč. Už chceš pryč, dobře. Já jsem ještě potřeboval nalovit, ale dobré. Odpoj kotvu. Ono nás to vezme po proudu, nesundavej plachtu hlavně, jo. Dělám ti jednu rybu a teď se na to podíváme, co všechno ti můžu urobit, tak. A doufám, že kotva ostala, lebo jsem stlačil Včko. Bratu, bratu, mám pro tebe prut. Wow, díky. Tady zkusíme, chytat. Se kopí. Nemáš prosím tě listy nějaký? Beníčka tady jsou, jsem. Dobrý. Beníčka jo, jsem. Já si vezmu. Tak. A mám tady pro tebe, brácho, kopí. Otoč se, Počkej, lovím. Mám tady pro tebe kopí. Jo. Ty teraz jediný, kdo má oštěp, jo? Mě to mrzí, že jsem to nezvládl jakoby najednou, ty vole, ale... Ale až můžeš správný hak, prosím tě, můžeš chytat surovinu. Hak? Je. Nemám plasty, brácho. Že nemáš? Mám jeden. Podívám se, jestli nejsou tady. Tady nejsou. Ne. Nevadí, suroviny dobře, nevadí. Směrem, hádám, tam bylo. Ale my si to teď nachytáme, takže není problém. My musíme opravit vor, protože nám to ožral fakt důstojně teda jako. Jo, já tady mám jednu rybku ještě, takže asi můžu v klidu dát. Vodu mám, vody mám dost. Dobre, tak tyva, mě to strašně staré, že jsem to kurva nestih na ten jeden zápřah, ty vole. Dal jsem pes rybu, potom další. A máme jich pět, no my jich budeme potřebovat šest, vole. Dobře. Tak. Já nemám kopí, musíš na něj útočit ty, brácho. Kde? A ty jsi někde pryč. Aha, to sežere, to sežere. Ten pohyb je strašně nemotorný. Já jsem všechno dal do toho, do údice, aby si měl kopí. Dobře, volače jsem nachytal. Teď musím najít plasty hlavně a... udělat ti ten hák, aby si mal. Jo, mám dva. Jo, mám. Takže pro teba udělám hák. Prácho. Hmm? Další věc pro teba, jo? Vánoce. Máš hák? Jap, dík. A můžeme zase od znova. No, to je právě úděl té hry, no. Ty musíš na ten ostrov.
prosím tě, dal jsem tam takový jako boxy tady jsou u toho, jo, tak je neber. Oni musí vyschnout. Oni nejdou vzít, jo? Dobře. Ty vole, tak jsem slepej, nebo co? To netrefím, kurva. Ty píčo, na po čtvrtý a nemůžu to trefit. No, tak na po pátý, dobrý, vole. Dobrý repy, vole, jsi bůh. Takže dáme tady palicu. Ty jsi něco doopravil? Dobře. Ale kde je, prosím tě? Tam je ryba pečená, keď si už si daj. Tak doopravíme si vory, tak aby to fungovalo nějakým způsobem. Dáme. No to je hrozně zdlouhavý, no, protože nám to jde zatím tak nějak jakoby pomalu. Tak koukal jsem, že tam jsou v té bedničce dvě věci, železný, tak je vem a dej je do té knihy. A udlej to přes to Ečko, ať se to naučíš, jo? Počkej, lovím. Víš, co myslím? Jo. Tady v tom boxu pak jsou takový dvě železné věci, tak je hoď do toho, tak je hoď do toho. Aha. Počkej, že mi suroviny jdu za chvilku. Tak. Repi to skutný technický hod. O, máme to. Dobře. Takže potřebujeme co? Vodu máme. Grill. Vem si maso, prosím tě, jestli potřebuješ. Počkej, dávám výzkum. Jo. Dobře jdeš, Abakas, dobře. Baví ma to, chytilo ma to normálně. Já vím, tato hra je chytlava. Já jsem ji taky nejprv se Zetrixem nechtěl hrát. Jo. Ale když se to naučíš, Word jsem teda opravil, bráško. Máme jako by jsme šli na ostrov. A já si teď musím zaměřit na kopí. Ostrov před námi. Bude to ten jistý, alebo to už je druhý? To bude jiný. No, můžeme to zkusit. Můžeme to zkusit. Teď tam doplaveme, ale já nevím. Jo, udělám kotvu, udělám. Hodím ti kameny, chci si zkusit udělat kotvu? Nie, čo, nemám čas. Dobré, dobré, tak já to urobím. A jen aby si věděl, jako se to robí, víš? Džombám vodu teraz, víš? No vypadá to, že plujeme k ostrovu, takže bomba. No kámo, už mám nápad, čo budeme pátkový stream robiť. Asi budeme hrať len na Raft. Počkej vole, až se dostaneme, až se Abakas dostaneme do fáze, kde ani já to neumím a budeme muset přemýšlet jak dál. Nebo koukat na YouTube, aby jsme se dostali někam. Však to je ono, tak to je bude ono. Prdel. Tak raz půjdeš se mnou, Abakazy, jo? Čo? Teď si vyzkoušíš jít pod vodu. Počkej, já nechci mi pod vodu, jasně najprv suroviny nachytať. No, suroviny jsou pod vodou, brácho. Á, mám voleku žranicu, počkej, ale musím se nažrat, lebo však já nemám nic. To je fakt, já taky nemám, no. Dal jsem pes rybu. Nalov zatím, jo? Jep. Já tady udělám nějaký věci. Dám nějaký dřevo zase. Tak. Tak. První dřevo máme. Hej, bráško, my jedeme dobrý bomby. Kámo, koliko jsem čel toho nachytal? Ty jsi něco chytil? Však suroviny. Hlavně pozor to, hlavně pozor na žraloka. No, však toto na šmejda.
Ty vole, tady není ani melon nic, tím bych si pomohl. Já se musím vrátit pro vodu. Ah, jo, kurva, to mi dělá schválně ten žralok posraný. Takovou jedničku jsem dostal, ty vole. Dávám, abyste měli plánky do všeho. Tak tady, op. No. Proč to buguje zas? Potřebujem něco k jedlu, bratu. Máme tam něco? Peče se. Můžu si vzít tu rybku? Aj, zabil si, já jsem na to raz. No počkej, já tu mám ještě toto. Vlastně sestru, a teď jsem natěžil zase, takže dobrý. Rybiček máme za to dost, takže no probléma. Cože máme dost? Rybiček. Počkej, ono nám, ne, postel je tady, dobrý, to už jsem se lekl. Takže já jdu s tebou lovit. No vlastně stejně máme jenom jeden grill, takže to asi nebude ono. Jo, dobrý, tak já se jdu vyspat, abych to urychlil, aby bylo ráno, a pak si musím vzít věci. Tak to topánku jsem viděl, představ si to. Kdyby něco, potápím se na druhé straně ostrova, jo? Yep. Udica v ťahu zlomila se. Zase? Jo. Tak nedávno si dostal novou. No vidíš to, však keď rybárčíš. Já si musím zrobit nový plast a doufám, že na to mám. Rope. Jo, dobré. Máme špagát? Nemá špagát, čo? Brácho, teraz to dáme. Já už mám ty suroviny, které potřebuju. Tak dobré, a já potřebuji... Radši si ještě pár natěžím. Nemám špagát. Aaaa, však mám špagát, proč si nemůžem vyrobit ona? Rope. Já to musím mať 8, to, tak to má poser. To musíš mít? 8 špagátů a mám len jeden. No nič, tak já se za to postaram o žranicu, jo? Jo, jo. Kámo, zase jsem tu rozjebal, že lag ma trafil. Brácho, budeme mít pec. Pěkně. Vracím se a můžeme plout, jestli chceš. A nebo jestli počkáš do rána a půjdeme spolu zkusit ten ponor, aby si to vyzkoušel, jaký to je pod vodou. Kámo, to je těžký zátah, brácho. Já vím, jak je to pod vodou. Já už jsem byl my to máme jak? 4, takže můžu udělat ještě 2. Prácho, my jsme dali docela velký úspěch, docela velký úspěch. Budeme mít za chvíli pec a tam se můžeme odvěnout potom od dalších věcí. Jo, což je bomba, protože jakmile to uděláme, tak já to dám radši to, kdyby jsem zemřel, aby nám to zůstalo. Tak pozor, důležité věci jsou teď v bedně, jo? Kolik mám dřeva? Nic, 10, já potřebuji udělat pro kopí. Pro sebe. Já mám 8 dřeva, jak potřebuješ. Kámo, už mám odštěp, takže už ti můžu pomoct i se žralokem. Není problém.
Máme jedlo nějaké? Nemáme. Chceš? Já mám tady malou rybku. Ah. Dobré, já mám malou rybku, jen si dej. Ale já mám vypečené, no já jsem napekl, tu máš, pojď si zebrat. Tak děka. Bude se hodit. Nechci hlavně i pro seba, jo? Já mám dost. Já mám ještě a neupečené. Se to peklo. Dobré, bratu. A už nemám čím chytat, ale počkej, nemám špagáty. Tak počkej, já něco nachytám, já mám malou udici, ale taky si slabou a nemám žádný dřevo, ale... Já mám 8, stěž, já ti dám. 8, potřebujeme listy, ale hlavně listy potřebujeme. A ty by měly být v tom... Bednička. V bedně, myslím. No však bedně. A hlavně přemýšlej, že budeme potřebovat na vodu. Tady není voda vůbec daná. Sakra. Vážně? Však jsem dával, doplňal jsem to, co si vypadl. Dobré, nevadí, nic se nestalo. Dobré, v jedné nebyla voda, víš? Tak ne. Si dolej, když taky si potřebuješ. Protože až bude svítat, tak jdeme na ostrov, kamaráde. No a vypečeme i sklo, až uděláme pec, tak vypečeme sklo. No, to ještě také věci se tu dají robit. Já potřebujem teda jeden si vezmu odtamtač. Tak to je tady. Dám ho takhle sem. No já se za všechny a jeden dám do toho do výzkumu. Tak, research. Máme výzkum. Můžeme ve dnu. A čo mi chybí na pec? Jo, ty jsi tam nedal ty skrapy. Jdem na vedku, hned dojdem, dobře? Jo, dobré, běž. Toto budeme potřebovat, tady máme sutry, bota je k ničemu, nepotřebujeme plánek, potřebujeme, tohle si necháme, výborně, tohle dáme sem, tady máme toto, 20 listů si vezmeme, to tam můžu robit, nemůžu nic, teda. Tak jo, ale já si myslím, že ta pec se vyrábí někde tady, jo. Dobře. Jo, můžeme něco nachytat. Zatím. Než přijde abakas, tak dám něco. Na to. A došla udice, vole, pecka. Máme ráničko konečně. Ano. Takže, máš nějaké jedlo? Co ti mám? Máš jídlo u sebe nějaký? Nie. Ne? Nie. Tak počkej, já ti hodím jednu rybu. No. Aby si se mohl potápět. Vem si pití. Dáme dělat všecko a jdeme na druhou stranu ostrova. Proč tu není voda zase? Vole, jako jsme daleko od toho ostrova, ne? Nejsme. Ale tu vidím, počkej. To vole. Doplaveme. Počkej, já to uložím. Safe world. Jo. A plavej. Kámo, ten... Plavej rychlo k ostrovu. Smralavý žralok. Au! Žralok mě kous. Tak, pojď rychlo na druhou stranu. Pojď tudy. Abakazy, pojď ke mně. Tak. Já jsem chtěl vědět, čo je dole. Pojď. Potop se. A za pomocí háku těžíme tyhle věci. Tady je klej. Já vím. Pojď tady ten si zkus vytěžit. Vem hák a bouchej do toho hákem. A hlídej si vzduch, jo? To je potřeba. Já berem šrot. Ber všecko, co natěžíš ještě. Já se jdu podívat na vor, jestli ten žralok to... Vody je v cajku. A dá se tu spravit aj kyslíkovo? Hlídej si vzduch, abakazy, nebo ano, úřeš. Nemaj boja, repi.
Já se tě snažím jenom varovat, kámo. Já vím o tom, já to mám napozerané, tuto hru, len ti hovorím, já jsem ho nikdy nehrál. Já vím, co tu treba. Kámo, beru nějaký skrapy, aby jsme měli, protože je budeme potřebovat na hřebíky pak. A na ostrově už není ništ? Netuším, tady jsem vybral všechno, co jakoby šlo, no, si Počkej, já myslím. jsem volal ke květiny pobral teraz. Jo? Aha. Já bych ještě potřeboval najít písek, abych ti ukázal písek, jak vypadá. Já nevím, jak vypadá písek. Já tu berem voláky oné. Dekoračné blbosti, semínka a takéto věci. Abakazy, jsi u mě? Jsi u mě? Je. Poplav ke mně! Já se přecházím po ostrově. A Jo, sbírám ty jsi na ostrově, tak já vytěžím teda. květinky. Jo. A kde O, to jsi? nepotřebujem. A kde jsi? Já jsem našel ty důležitý metal ory, víš? A ty jsi pod vodu volat, já tě nebudu hledat, já se budu muset po ostrově. A pojď ke mně, já ti ukážu ještě, jak vypadá písek. Poplav ke mně, abakazy. A kde Vidíš mě, jsi? otoč se, otoč se, otoč se. A Jaj. vidíš mě ve vodě. No. Pojď. Ale hlava ti trčí. Jdeš? Pojď Jo. pod vodu. No. A to tu, tak to vypadá písek. Tak ho zkus vytěžit. Vem si tu a vytěž ho. Tak. To je stone. Máš ho? Ale to je Ne, mě stone. to ukazuje. Ty těžíš to zelený, to ne? To šedý takový. Musíš těžit. Už ho mám. Tak pojď, půjdeme na loď a můžeme odplout. No, z toho písku nevím nic, jak to vypadá. Au, tady je další písek. Ukaž, jak to Právě mě vypadá. hryznul žralok, ten zmetek. Čo si ťažil? Počkej, já tu zeberu ještě voláký šrot. Au. Utíkaj, utíkaj na vor. Já už jsem tu. Tak. Teraz se podívej do bedny a budou tam jako takový světle modrý a takový jako oranžový diamanty. Aby si věděl, co to je, to jsou nejdůležitější věci, které budeme potřebovat ve hře. Jmenuje se to Metal Ore. Hajzel. Já mám oný meč, Cooper. Dobré, tak odplouváme. On nám zase užral vor, já jsem s ním bojoval ještě ve vodě, ale nedal jsem ho zmetka. Tak. Takže, jak to tady máme? Můžeme luk, za chvíli můžeme luk, kámo. Velký grill můžeme, ne, nemůžeme. Potřebujeme toto, toto, toto. Ale já tu nevidím tu pec a to mě strašně irituje. A nebude jen tady někde ta pec? Kámo, Na nám výrobu už není tu. toho dost chýba. Co ti bude? Drž. Není, ale já jsem to dal zkoumat, tak já nevím, co se stalo. Já jich potřebujeme čas. Už plujeme, kámo, takže Dobré. zase budeme. Jo, já nemám dřevo, ty vole. Aj, karaba. Dobře, jdeš potom. Já vezmu tohle. Jo, já už vím, co musím Tam je len udělat. plastik, ale ne. Už. Nemáš plasty? Hovorím, že tam je len plastik a tyto blbosti. Písek nejde, ale klej by měl jít teda, ne? Jo. A je to. Takže můžeme lepší udici. Tak a teď ti ukážu, jak posuneme o level vejš hru. Protože máme pes, kamaráde. Paráda. Tak a potřebuju ještě dvě dřeva potřebuju. A ty mám rovnou tady, takže pokud. Tak nemám. Bohužel jsem idiot, chtěl jsem chytit dvě najednou, nechytil jsem žádný. Tak. Op. Plasty nějaký máme, takže bomba. Tak jo. A teraz potřebuju ještě jedno dřevo. A budeme mít pec, kámo, konečně.
Čo nehovoríš, jak já mám dost dřevo, pojď si zebrat. Dobré, dobré, už ho mám. Tu. Crafting. Tu. Ale vďaka za to dřevo. Tak, pec uděláme takto. Tak. Naučím tě potom pracovat s tou pecí, jo? Momentálně se tam vypejká písek, aby jsme měli sklo. No a až uděláme tohle, tak už budeme moc lepší ty věci, aby jsme ušetřili místo na voru a tak. Tak to... Je... Třeba to potřebujeme. Trvá nám to sice dlouho, ale tak nějak se snažíme. Tak. Nevadí. Mám dva plánky zase, dobře. Jo, na co jsem to potřeboval tady. Tak prdělí. Ečko, dáme sem. Máš tady tu... Máme jenom tři dřeva, potřebujeme udělat prut, aby jsme mohli lovit. Takže jestli sbíráš nějaký dřevo, bude to super. Protože musíme udělat to, musíme udělat pruty. Mentálně za to sem plávají len samé plastiky a prkná ani moc ne. A mě došel hák kurník, zrovna teď. A mě za chvíli dojde. Ty máš hák všechno? Nie, za chvíli se mi rozbije, než. Tak já jdu vytvořit další sklo. Pecka, bakazy, pecka nám to jde. To se mi lúbí, ne? Lírn. A tu lepší vodu ještě nemůžu, jo? Větší bedničky by se nás zešly, nemá kde ukladový materiál, strašně veľa ho mám. Kde je grill? Oh, výborně. Pozri, koľko sú to vidí, koľko sú to? Počkej, on nám utočil, ale aj žralok. Tyva, už nám rozežral vor docela dost. Takže já musím dát poslední dřevo, nemůžu dát na to, ale musím tady zacarasit cestu. Tak. Kámo, já ty sudy jdem pozbírat ručně. Sudy! Au. Au. Pouštul tě, viď, hajzl? A nieraz. Brácho, ti říkám, že my jsme úplně neporazitelní. Aj bože, plný inventár mám, já už nemám kde dávat. Tak zase musíme, nemáme box, brácho, nemáme. Tak vyrobíme další skřínku za chvíli. Co máš za věci? No ne, plánky, plastiky a listy. No tak si vyrob to, ne, tak si vyrob ten prut, ten budeme potřebovat. Však já vyrob vím, ale... prut, vyrob si kopí. Kde to budem chytať, keď to nemám kde ukladať? Kámo, mě špagát chýba, vážně. Ten ti můžu hodit, počkaj. Jeden? Tady je. Tady je špagát. Ale já potřebujem vodu a jedlo. Potřebujem 8. Ty vole, nestíhám nic, kurva. Vyhodil jsem tu hák, ten jsem si spravil, nechaj mi ho potom, dobré? Hele, dvě jsem ti nechal, abys měl pití, ale nemám jídlo. Mám tady jednu rybku. Musíme urgentně udělat, vyrobit okamžitě. Okamžitě musíme vyrobit tu udici. Potřebuješ jídlo? Jo, potřebuju. Jestli mi můžeš hodit nějakou rybku. Děkuju. Rybu nemám, ale... O, řepička. Ta nám moc nedá, ale no. To mi dá jenom trošku. Ale musí ti stačit za tal. Vyrob, jestli máš hodně dřeva, tak vyrob ten prut. Nemůžeš, jak nemám špagáčo, neočuješ. Tak pojď, tady máš 10 a urob si, s listou.
Hodil jsem ti sem listy, brácho. Ty jsi vzal to sklo, jo, já jsem ho vzal, dobrý, sorry. A na čo jsou mi listy, keď nemám špagát? No z listů uděláš špagát. No, tady máš další 20, na. Na, brácho, tady vedle tebe. Tak. A jak tady mi zjel špagát? Tak, dej ten prut, dej ten prut a tam uvidíš. Dej si základ a tam uvidíš šrope. Prut dáš na tom tools jako nářadí, dej si tap, tam najdi tools a dej si klikni si na prut a tam máš 8 rope, tak jenom na to klikej a on se ti vyrobí sám. Chápeš? Ale já nemám špagát, nemám ten rope a potřebujem ještě 6. Vždyť jsem ti dal 20 listů. A to jak z listů spravím špagát? Dva listy potřebuješ na jeden špagát. Počkej, ten špagát vyrobím kde? Ty vole, ale já už jsem kritik sídlem. Au, au. Poslední rybka tady a já už nemám jídlo, kámo. Nemám nic. No, tak to. Počkej. Co to ale máš? Jo. Jdem rybariť. Stačí na to jenom kliknout, nic jiného nemusíš dělat. Klikni na ty roupy a... Hotovo. Máš to? Ne. A už tady vidím někoho s udicí. Máme tady první úspěch. Počkej, chytil jsem ho. Počkej, já doplním, aby to tady fungovalo. Tohle musí fungovat. Toto. Toto také. O, vzal jsem si další sklo, výborně. Tak. Máme žrallo. Počkej, já zkusím vyrobit ten lepší ten, aby se měli lepší na vodu. Ale pochybujem. Ještě nejde. Jak to, že nejde? To nemám vyzkoumanýho. Plasty mám. A na to potřebuji dřevo, nebo? Jo, počkej. Já vím, co potřebuji. Ten sroubek. Ale doufám, že to... On tu není, aha. No nevadí, tak si urobíme. Vidím ostrov, ale teď bych ho vynechal teda. Kámo, mě tu už normálně vyhazuje věci z oného z inventára. Já vím. A my k němu zase plujem, ty vole. Teď už to bude kritik, ale... Já doufám, že jenom proplujeme okolo něj. Tady máme palicu. Tady je zarovnáme. Už mám si sklávo vypečený. Tak. Teď si musím vzít tohle. Dva písky tady nechám v rezervě. Možná potřebuji 4 skla, já nevím. Nie! Yeah. Co se stalo? Ty kokso, ono nám to všechno odplavilo. Co nám odplavilo? No to, co jsem vyrobil. To nevadí. Tam bylo dřevo a tak, ne? Tam byly háky. To se nic nestalo. Kámo, žralo mi dochádza, bože! Musíš chytat. Nic, musím. Jinak to nejde. No já nechci spát, já jsem chtěl vzít tohle. Tak, bude. Já ti teraz nepomůžem, protože nemám udicu, mám jenom 4 dřeva, takže... A vyházel jsem všechny ty, takže... Všecko, co jsem vyrobil, jaj... Začíná ma to vytáčať. A ty vole, to je vriti, nemám jídlo. Ty vole! Chytáš? Aj, peče se ryba. Jak to, že to nefunguje za ty vole? Kámo, toto není mož, tak... Kurník já vyhačen. Tak utěkaj, vypékaj, máš to, chyceno, vypékaj. Toto nepotrebujem, všetko vyhadzujem. Co to je? Semínka, také z prostosti. Jo, tak to vyhoď, to je na hovno.
To je na hovno, tady kytí nepotřebujeme, botu nepotřebujeme, toto nepotřebujeme. Lekcí nepotřebujeme, toto nepotřebujeme, to tady nech a ono to za chvíli zmizí. A rychlo, rychlo, potřebujeme rychlo jest, nemám jedlo. Nemůžu ani házet, bo to. Peče za ti. Ty vole, jak to mám udělat, kurva, na to pití? No, tady jsou jenom ty, vole, ale... No, já to tady nevidím, no, prostě něco mi chybí furt k tomu. Jo, a já si myslím, že potřebuji tohle. Že tohle vypečeme a uděláme z toho ten, jo. A už umírám na jídlo. Čak, tam se ti ryba peče. Dobře. Ani už si těmhle rybářit teraz. Potřebujeme veľa jedla. Možná ty fanoušci, co se ti přijdou podívat, tak to... Tak budou koukat, že jsi streamoval raft, jako víš to. Jaj, žralo. Zabít. Bože, já potřebuji jít. Tak, rychle. Ty robí to nejet. To ti nic nedá. Já nepotřebuji žralu, já potřebuji vodu. Aha. Odem. Peťka, ty vole. Já už mám úplně hard na rybu. Je tam ryba. Ale ještě není hotová, víš? Dobre, lebo mám ještě jednu pri sebe, tak dám mu pec potom. Teď. Jo. Takže dáme vyskoumat jeden metalový ingot. Bráško, za chvíli robíme... už lepší věci. Čo to, keď máme problémy se žranicou? Nie, ty vole, já to nemůžu... A jak to, že nemůžu tady ty lepší věci, já to neznám. Research to tam je. A proč to nemůžu, ty vole? Loupé, jo? Teď budeme brát slizy. Až budeme u ostrova, tak budeme brát slizy. Co budeme brát? Ale mně nejde do hlavy, proč nemůžu... Ty vole, za týdlo nemám, do prdele. Ryba se peče. Vem si tu rybu, vem si tu, ty potřebuješ, kámo. A já nemám ani hák. O, dobré. A bakazy? O. Čo potřebuješ? Musíš lovit, brácho, nemáme jídlo. Však a o čo se snažím? Došel mi prut. Zase? Tak, a čo ty myslíš, že čo? Potřebujeme dřevo, teda. Kolik dřeva na prut? Dřevo a listy na špagát. Já dám tady to, já dám tady dělat. Metal. No, ale bez dřeva neulovíme. My teda bez prutu neulovíme. Kámo, milimetr bo od něho nezebral ho. Mám 6 a to na prut nestačí, vole. Ty kokso, ještě jeden.
A Bakazi, kde jsi? Pojď, dám ti to, dám ti prut. Počkej. Na, tady za tebou je prut, kámo. Jsi vyrobil prut? Já jsem, akorát jsem si chystal věci na to. A já nemám hák, ty vole. A nemám prkno. Prkno. Prkno, dobrý. Plastikovej. Zase ti odplavaly věci? Já jsem jí vyjádzal, lebo zase jsem zbytečně v inventáři. Trpělivost, za chvíli budeme to robit. Počkej. To jsem tam hodil, ale já teraz potřebujem tento. Hento. Mám ho. Já ho musím vyrobit, ale kde ho vyrobím? No, tady jsou kraviny, vole, co můžeme a nemůžeme. Ale to je ještě to. Něco mi chybí a já nevím co, ty vole. A já nemůžu udělat ty věci, které potřebujeme, ty důležitý. Ne, to nedám, to nehodím, mám těsně vedle. Tak. O, nemám, jo? Dobře. Jídlo mi dochází, brácho. Počuji, repito, já se sem budu moc napojit, aj keď ty tu nebudeš. No nevím, člověče, jestli to funguje takhle. To by byla jaká paradička. Ale věř mi, že samotného tě to bavit nebude. No a to je to už pravda. A no, zeber si papáničko. Jo, dal jsem si jednu. A další bude jo, moja, lebo... Jo, mi to strašně maté, protože tady to vypadá, že to vyzkoumaný je, ale já to tady nikde nemůžu najít, ty vole. Tohle máme, to všechno máme, a proč teď nemůžu nic zkoumat, vole? Tenhle jsem vyzkoumal, jasně. Kávěl jsem další beníčku. Třikrát jsem ho hajzla bodnul. A stejně to nestačilo. Jak ji otočím? Máš hotovou rybu, vem si ji. Teď si ber ty, potřebuješ taky jíst. Dobré, máme tu dvě beníčky. Ale jo, ty jsi zrobil další, dobré, tak si tam odkládaj, co potřebuješ. Ale proč ji nemůžem otočit taky sprostý, oný je to. Jak ji otočím? Erkem. Ano. Teď ji musíš X-kem rozbourat, protože jsi postavil. Takže X-ko, ty mi rozbouráš. Máš ji znova v inventáři, připrav si a Erkem si natočíš tak, jako chceš. Joj, kámo, ty to máš už, jaké vychytávky toto. Dobre. Takže tam odložíme semínka, listy tam, ananás tam dám. Tento skrap tam dám, tyto dekoračky, či čo je to. Plastik si nechám pri sebe, toto si nechám pri sebe. Blbé semínka, nevím na čo mi budú. Ale ani tady nevidím to. A papáničko. Dobre, a toto orečko. Klej potřebuju, je tu ještě jeden? No, já mám jenom jeden. A toto orečko tady? By jsem tam mohl dať tiež. Hotovo. No, konečně volný inventár. No, tady jsou bronzy. Tohle nepotřebujem, jsou kraviny, tohle kámo, nehodíme. Sud tam utěká. No. Au. Můžeš si hned ten šmejt pěkně vždy, keď skočíš do vody. Jo. Víš, ono, ta hra ti to taky neulehčí, kámo. A na Kirill svatého mám zas toto. To je ale pěkně na figu, keď ti mám pravdu povedať. Oči.
Počkej, skrapy, já si nepotřebuji k tomu. Ne, ale já to tady ani nevidím, ty vole, tak jak je to možný, ty vole. Z čeho se to vyrábí teda? Jo, to mám. Ne, to asi ale nebude, vole, ono. Já mám 20 plastů, ale mám strašně málo dřeva a musím přemýšlet tak, aby tady bylo taky na to, na... Jedlo se dělá, jo. Něco, jo. Tak. Potřebuji jídlo i vodu, kámo. Tak ty si, jo, vypil všechny. Musel jsem. Tak, dobré. Nechtěl jsem, ale musel jsem. Potřebujeme jídlo nějaký, nezvládám. Já zapeče ryba, to máš upečenou rybu. Pojď si ho zebrat, nebo jdem dať pes ďalšou. A to jsou nějaký mrňavý ty ryby, vůbec nám to nedává. To čo bude? Já zkusím teda tohle. Dobré, rep, jdem ukončit stream a můžeme hrát dál, dobré? Dobré, jak chceš. Počkej, ulovíme toto. Sice jsme dneska moc nehláškovali, ale... Nevadí. Jdem to ukončit. Takže díky, že jste sledovali stream a vidíme se na budouce. Čaute.